Vítám vás u filmu z toho nejtěžšího modpeku, který existuje. V tomto dobrodružství jsme s mým mladším bráchou čelili nejrůznějším nástrahám, a to od strašidelných duchů, přes zuřící ohnivé obry a nakonec i samotným bohům. Poražení tohoto extrémního modpeku nám zabralo 300 Minecraftových dnů, což je v přepočtu doslova 100 hodin reálného času. A rozhodně se máte na co těšit. Takže bez dalšího zdržování, dámy a pánové, vítejte v Dawncraftu. Podle příběhu byl Enderdrak napaden pradávným zlým božstvem, které svým příchodem zanechalo trhlinu v časoprostoru, kterou se do světa dostala dosud nevídaná monstra. Aby se tato entita ujistila, že její krutovládě nebude nikdo vzdorovat, rozhodila všech 12 mystických očí po celé říši a povolala krutá monstra, aby je strážila, a nikdo se tak k Endu nemohl ani přiblížit. Já a můj mladší brácha se v tomto extrémně nebezpečném prostředí pokusíme přežít. Naším cílem bude porazit všechny strážce magických očí, pozbírat jich všech 12 a zabít jak Enderdraka, tak to zlomyslné pradávné božstvo a jednou provždy tak opět nastolit v této říši mír. Aby toho ale ještě nebylo málo, je zde úplně nový kombat systém, což celou challenge udělalo značně náročnější. Toto bude bez debat ta nejtěžší výzva, které jsem kdy v Minecraftu čelil. A pokud si i vy chcete tuto šílenou challenge zkusit zahrát, odkaz na modpack najdete v popisku videa. Prvně si ale prosím zkontrolujte, že jste na video dali like a přihlásili se k odběru, protože pokud tady bude 10 000 lajků, natočíme příště 100 dní na Dračím ostrově. Dost už bylo ale kecání. Pohodlně se usaďte a sledujte, protože se právě vrháme do světa Dawncraftu. Spawnuli jsme se na tomto lesnatém kopci a hned nad námi si všimli tohoto mluvícího pařezu. Toto byl Korok, který nám řekl, že jsme byli povoláni, abychom zabili Enderdraka a to prastaré božstvo, které se ho zmocnilo. K tomu je ovšem zapotřebí pozbírat 12 ztracených magických očí a jediný, kdo ví, kde je hledat, jsou prý místní obyvatelé, které jsme se podle mapy měli vydat najít a promluvit si s tamním cechmistrem. Potom, co Korok domluvil, se roztočil a vypadl z něho tento Spirit Orb. Spirit Orby jsou velice důležité, jelikož, jak si můžete všimnout, v tomto modpacku máte omezenou staminu. A právě díky těmto Spirit Orbům je možné si staminu zvýšit, nebo si za ně nakoupit HPčka navíc. Chtěli jsme tedy podle mapy vyrazit hledat nejbližší vesnici, jenže ta mapa se nějak bugla a neukazovala absolutně nic. No, já vidím v pravém rohu. To jsme my, ale vidíš nějaký X-ko? Na. Tak to je dobrá mapa. Brácha každopádně na sousedním kopci zahlédl kouř a tak se vyrazilo tímto směrem. Tam něco, vidím, že kouří jakoby, nevím, jestli je to ono. O, tady je hrad nějaký obrovský, cože? A jo? A vzducholoď. Hohoho. Ty kráso. Toto byl hrad krále goblinů, o kterém ještě velice brzy uslyšíme. Každopádně opodál se spawnul tento miniboss. A tak jsme vyrazili opačným směrem, dokud jsme ale nešlápli na tyto netýkavky. Já tak to musím zvykat, kámo. Ta mapa je pěkně na... What the fuck? Au, dá se to jíst. Jo? Aha. A dalo mi to Blast Endurance. Jo! What the fuck, ono to vybuchlo. Blast Endurance to dá. Nejsou to ty, ne ty kavky. Je to možný. To bude možná ono, co je tady. Volnat. Našel jsi ořech? Jo, jsem ho zažral. Kousek opodál si brácha všiml tohoto podivného slajma. A v tento moment je asi dobré připomenout, že je zde naprosto nový kombat systém a abychom dávali největší možný damage, musíme si zapnout bojový mod, který vypadá naprosto úžasně. Každopádně spousta věcí díky tomu to bylo daleko těžší. Na louce jsme pomlátili několik prasat a pokračovali stejným směrem, dokud se tečka na mapě nezačala hýbat. Nicméně cestou jsme narazili na základnu služebných toho krále goblinů. Aha, tady nějaká struktura, tady něco dole. A jo, co to je? Ah! Co je? Co to je? Hnusák nějaký. Šrek! Pozor, zdráme pryč. Rychle jsme odtam vypadli pryč, nicméně v tuto chvíli už se začalo pomalu stmívat a lesy se začaly hemžit všemožnými tvory. Co to je? Tady se objevila nějaká houba přede mnou. Já to koukám, co to je? Je. No, a je zlej. Ne! Houboslav, dělej pryč. Kamo, nerychle, jak svině, co to je? Hele, tady nějaký baráček. No pořád ne, on jde po nás. Pojď do toho baráku, doufám, že tam nic nebude, kámo. Jen momenty před setměním se nám podařilo ukrýt v malém domečku, vybrali jsme jedinou truhlu, která v něm byla, a po výrobě základních zbraní jsme vyrazili se s tou podivnou houbou vypořádat. Dej si combat mod.
Bojovat v tomto novém kombatu bylo ze začátku velice obtížné. Je, yeah. Pozor. Hezky. Má půl hlápka. Let's go, ale sundali jsme ho. Pojď dovnitř. Každopádně se nám tu podivnou houbu podařilo zabít a tak nyní bylo na čase vypéct všechno získané vepřové maso a také jsme se rozhodli prostudovat ten atlas, který jsme na začátku taktéž dostali. Tento atlas slouží jako taková osobní mapka, kam můžeme zapisovat různé značky a označovat si, kde co je. Každopádně po chvíli jsem z okna zahlédl tohle. To je sakra, WTF? Co? Pojď se podívat tady oknem ven, co tam je. Fuj! Tak to vypadá pěkně hnusně. Co to je, kámo, to je... nějaký démon. Šel jsem se na to podívat zblízka, ale z temnoty se vynořila tahle věc. No, co to je za to? Je. Pozor. To nejde hitnout, já už. Ono to má takový divný to. Pojď, hezky. Au. Pacha, zombíci. WTF? Krvácím. Oh shit. Něco jsem z něho dostal, kámo. To... prostě jednoduchý zombíka takhle dlouho budeš zabíjet, WTF? A co ten je tady? Oh! What? Zdrhej! Okamžitě. První noc jsme přečkali víceméně v pořádku a tak se s východem slunce pokračovalo v průzkumu. Ale tady je další baráček nějaký malej. No jano. A ty pejsci tady všude, kámo. Tady je netopír za tebou. Ne, u mě hlodá, vole. To je tady tento. Dobrý. A jo, bizon. Teda bizon. Okay, ale... přírodopis. tady jsou nějaký stany? Jo. A počkej, aby to nebylo nepřátelský kemp zase nějaký. No jasně, že jo, to jsou plidžři. Pryč ho tam. Pokrme se, co je tady v tom baráku napřed. Jo. Hele, to je nějaký týpek. Mám hlad. Chci 4 sladké bobule a 4 pečené králíky. Pokračovali jsme směrem do hustého lesa, když v tom se tečka na mapě konečně začala hýbat. Jo, už se mi načítá mapa. Jo? Jo. Paráda. Kde jsi zase? Počkej, zabijím koně. Na co? Já nevím, jestli něco dropujou. Bylo tady nějaký dům? Jo, tady je vesnice! Let's go! Konečně jsme našli tu zmiňovanou vesnici. Normálně bychom se asi i hned vrhli vykrást všechny truhly. Nicméně na to jsme si museli dávat velký pozor, jelikož pokud by nás u toho vesničané nachytali, zkazilo by nám to naší reputaci. A eventuálně by na nás vesničané mohli začít dokonce útočit. Jo, tady je Guildmaster, našel jsem ho. Velice brzy jsme našli i místního cechmistra. Každopádně prvně jsme se museli vypořádat s těmito gobliny. Jo, oni tady mají kemp přímo vedle ty vesnice, no to si děláš srandu. A poměrně trpělivý. Jo, to on mě nějak zahodil úplně divně. Postupně se nám je povedlo všechny zlikvidovat a tak jsme rychle vykradli jejich zříceninu a rozhodli se, že se v ní rovnou zabydlíme a případně ji později zkusíme opravit. Jo, nice, mrtvý. Naše zabydlování ovšem pokazil tento miniboss. Hele, bacha, tam je něco ohraničeného modře. Hej, vidí nás to. Jo, vidí no. Co to je? Soldier Ultimate. No tak toho fightit úplně ale nechci, ale. Jo! No tak to ne, kámo. Odlákal jsem ho tedy co nejdál od vesnice, abychom se mohli vyspat a z rána druhého dne jsme konečně vyrazili k místnímu cechmistrovi. Sapke? Ten nám jako první úkol zadal zabít 10 pillagerů, aby si zjistilo, jestli jsme vůbec připraveni se na cestu pro magické oči vydat a za splnění tohoto úkolu nám slíbil, že nás naučí nejdůležitější novou bojovou schopnost. Než jsme ale vyrazili, brácha si prostě nemohl pomoct a začal vesničany vykrádat. Oh shit! Ty zašel diamanty? Já jsem zloděj. Jo, tady seš, zastav za tebou. A jo, čau. Jedna věc, tohle jsem našel. Druhá věc je, že tady tohle jsem našel. OK. Tady máš diamant. OK. A tak jsem se samozřejmě musel přidat. A tady jsi to lutil, tu čestku? O, nelutil, pí, chleba. A brambory. Čepec. A úplně dobrý, čum. To je nějaký medvědí, ne? A jo. Úplně dobrý. Třetí den ráno jsme tedy vyrazili k pillager campu splnit náš první úkol. No a cestou jsme ačkoliv ne úplně dobrovolně trénovali ten nový kombat systém. Ha. Bylo to prostě něco úplně nového. Každopádně to podle mě vypadá naprosto skvěle a má to prostě svoje kouzlo. Jo, paráda. Hele, a tady jsou ty pejsci, tak já zkusím nějakého ochočit, mám tady 6 kostí. Pojď. Jo! Let's go. Nice. Já se tady škrábu ještě do toho kopce, protože jsem šel tou roklinou. Mám dalšího. Jo, let's go, 3 pejsky. Mám. Tak ti jenom si apeližera napomůžou, doufám. No a když jsme ke kempu konečně dorazili, nebylo už na co čekat. Jo, tady jsou, hele. Bacha, už střílí. Tak pojď, jdem na ně. A jo. Jeden, tak pojď. Druhej, paráda, let's go, hele, to je easy. Pojď, to dáme. Hlavně bacha na ty jsou sekerou. Je. Jo, ty oni berou jak svině, pozor. Tady je duhová ovce. Co to je? Strašně moc jich tady, kámo. Utečeš tak. Jo, mám ho. Krysy!
Co to je? Jo, ty vole. Krysy, zdrahej pryč. Proč ti si nic nedělej, kámo? Já mám 3 HPčka. Otrávili, oni mě otrávili, ty krysy. Krysáci, vole. Hodan Hubert, pojďte si. Je, co to je za krysu tady obrovskou, fuj. Vidíš to? Jau, to je tlustá svině, vidíš ju? Jednoho po druhém jsme pledgery zabíjeli, nicméně potom se začalo stmívat. Hezky. Jo, mrtvej. Ne, tady mám sekirku, týpek. Pozor. Zdrej. Jo, mám 8 z 10, let's go. Pozor, za tebou se spolu zase nějaký boss. Nějaký pišo. Štefan se jmenuje. No tak Štefan jde do prdela. Štefan. Ty vole, já mu nic neberu. Štefan, naj. WTF, já jsem otrfil kuší a nic. Co? Ne, on mi zabil pejska. Kámo, musíme ho nějak zastavit, toho Štefana, a zabít ho. Co to, sakra? Podívej se, co po mně jde. Ne, nadarmo se říká, kdo uteče, vyhraje. A tak jsme se na luku vrátili s východem slunce, zabili minibose Štefana, ze kterého padla tato velice dobrá helma, a následně se vydali vyrabovat ten pillagerský kemp, kde jsme strávili doslova celý den a konečně našli nějaké decentní vybavení. Sharpness 2 Iron Sword a nějaký úplně dobrý armor. Posílení novou zbrojí jsme oba zabili zbývající pillagery, když v tom jsme uslyšeli tohle. WTF? Co to je? Někdy nad našimi hlavami se vznášel obrovský drak. Každopádně naším problémem byl momentálně spíš příchod další noci. Je! Pojď dovnitř, tady dovnitř nemůže. Oba jsme se do vlkodlaka pustili a začali do něj sekat vší silou. Pojď do něj. To šel moje... Ne. Schovej se. Půl hlapka. Nakonec se nám to monstrum podařilo překonat. Dať. Hezky. A tak jsem se pomocí jeho elixíru uzdravil a rychle se vyspal do dalšího dne. Teď, když byl náš první úkol splněn, se vyrazilo zpět k cechmistrovi. No každopádně máme hotový první quest, takže teďka bych se vrátil ke Guildmasterovi a rozstřídíme si věci, pojď. Kočička! Tím se ochočuje kočička? Rybama. Utíká. Ten nás, jak nám slíbil, naučil novou bojovou dovednost se vyhýbat, která je v tomto modpeku naprosto klíčová a nejednou nám zachránila život. Jo, hele, rozběhni se a můžeš se převalit. Tak to je hustý. Cechmistr nám sdělil, že 5 z 12 magických očí stráží nejrůznější monstra a dalších 7 se dá buď vyrobit, nebo je možné je najít v různých částech světa. Načež nám dal mapu k prvnímu bossovi, kterým byl právě ten král goblinů, kterého jsme dříve viděli. Ten sice žádné z očí nehlídá, každopádně toto měl být náš finální test před tím, než naše dobrodružná cesta opravdu začne. Na takovou výpravu ovšem bylo potřeba se řádně připravit. A tak byl celý 6. den věnován stavbě miniaturní farmy na brambory a 7. den ráno se konečně vyrazilo na cestu. Ne, to prčic. Ježiši. Co je? Dělám kraviny. Po chvilce se tečka na mapě začala hýbat, nicméně jelikož pršelo, spawnovala se všude kolem nás nejrůznější monstra. Aha, rozpadli portál. Hustý, počkej na mě. Co to tady? What the fuck? Jak detoxik, počkej, to je slabé, já zabiju. Yes, máme ho. K večeru jsme dorazili k tomuto obrovskému majáku, kde ale nic moc nebylo, a tak jsme tu přespali a ráno chtěli pokračovat v cestě. Jenže sotva jsme vyšli ven, stalo se tohle. Au. Undead army. Co? S nemrtvou armádou jsme bojovali celý den a jako by to nestačilo, objevilo se do toho ještě tohle. Oh shit, ne, dostávám. Kámo, tady je hrozně moc. Dostávám. What? Jaký tank, co to je? Nevím. Ale chci pryč. Něco rozbila helma. Já jsem slownutej extrémně. Vidím tanka, to je obrovský skeleton. Co to je? To si děláš srandu, kámo. Kolik jich tady je? Ne. Pryč. Pojď, zabiju toho tanka. Jo, mám ho. Já mám dvě hápka. Dobrý, sudal jsem je. Ty kráso. Ten souboj trval tak dlouho, že jsme se během něho museli jít dokonce vyspat. Každopádně 9. den se nám konečně podařilo nemrtvou armádu porazit a jako trofej jsme dostali tuto sklenici s dušemi, která dává speciální efekty, když ji držíme v ruce. When offhand máš plus 15% mind speed, plus 1 lag a plus 30% swim speed. To je prostě, že vole, kámo, co to zase je? Abilitky těch příšer, vole. Posloucháš, kurva! Já se snažím přežít, víš? A posloucháš? No, ještě jednou. Pičo. Hele,
Jsme blízko toho zámku, už to vidím na mapě, pojď. Mapa se konečně začínala načítat. Každopádně bitva s nemrtvou armádou nás stála téměř všechno naše jídlo. A tak se vyrazilo prohledat blízkou vesnici. Po mě jde zase horda úplně všeho a já... V těch čistkách tady nic není. To jste chudí nebo co? Tam naštěstí v zemi rostly tyto divoké mrkve, díky kterým se nám podařilo skolit tohoto vlkodlaka a desátý den jsem si ještě v oknech všiml těchto bobulí. Ne, čekám na tebe, až se napojíš a musím si dát kousnout bábovky, vole, jinak to nepůjde do prdele lidi. Při průzkumu vesnice jsem ale něco omylem probudil. Yeah, what the fuck? Tady je ten obr! V jeskyni za vesnicí přebýval tento obr. Tak pojď. Hned jsme se do něj pustili, ale absolutně jsme neodhadli jeho sílu. Jo, ty vole. Bacha! Oh shit! Vole. Ty kraso, jo, mě úplně zahodil. Bacha. Tež zpátky do jese. Dávám. Ty vole! Počkej, to jde na tebe jenom, se mě nevšíma. No to je super teda, ne! Kámo, on je silný jako svině. Ty vole! Panem, odrolovat se pryč, použij ten rol! Jo, chcipl! Hezky! Po zabití obra se podle mapy pokračovalo dál. A k večeru se před námi konečně objevil bossbar krále goblinů. Ale Goblin King, hele, vidím ho na mapě. Opatrně jsme začali likvidovat skřety okolo hradu a pod rouškou noci se vplížili dovnitř. Ah! Yeah. Kubík! Česka! To je to, co po mně šlo, aha. Tady je Goblin King, pode mnou! A jo, vidím ho! Tam zapadl, jau! Pozor. Pojď se schovat. No a s příchodem 11. dne jsme zaútočili. Okej. Okay. Kámo, vidíš, kolik je tam v té ohrádce? Ty vole, aha. Má tam mají prasata, to vole. To jsou zvířata, jo. Jo, jo. Tak, mrtvej, dobrý. Ne, další. No pojď. Tak pojď. Je, kámo, tady jich je. Oh no shit. Je, no. Tady je Goblin King. Je. Co dává, kámo? Jo, on vypad. No, on je tady venku. Dostal. Slovo nezdává. Ty vole, to tak ten bere jak prase, kámo, ale. Král goblinů dával svou magickou hůlkou obrovský damage. Každopádně nakonec se nám přece jen podařilo ho porazit. Aha, ale on má půlku hápek skoro už. Jo, já jsem ho nahitoval lukem. Toho dáme, jenom potřebuji se vyhýlovat. Goblin King? Pojď. Stal hit. Do něj. Střílej. Ha. Pojď. No tak. Já nemám staminu. Jo. Cut. Počkej. On se portul! No tak! Kde je? On mi to zlezl někam do stromu. Ha! Zrá, pojď! Mám ho! Nice! Yes! Potom co umřel, z něho vypadla tato korunka, která se později bude hodit na další quest a také za sebou zanechal tento krystal, pomocí kterého je možné ho znovu respawnout. Vymlátili jsme i zbytek hradu a vybrali vše, co v něm bylo, čehož asi nejlepší byl tento prsten, který nám po zabití každého moba doplní pár srdíček. 13. den jsme se konečně vrátili domů, vyložili do truhel získané věci a zamířili rovnou k cechmistrovi pro další quest, kterým bylo poražení prvního strážce oka jménem Corrupted Ogre. Jako předtím nám cechmistr dal k tomuto bossovi mapu, jenže když si s ním chtěl promluvit brácha, stalo se tohle. It seems you are unwelcome in this village. On tě asi viděli krásně, co? To je pičovina, já jsem nic nekradl za celou dobu teďko. Flashback. Já jsem zloděj. Aby se místní s bráchou zase bavili, musel za své zločiny zaplatit tímto měšcem z Emeraldy a já mezi tím vyrazil zkontrolovat naši bramborovou farmu a pokácel pár stromů v okolí naší zříceniny. Oh. 15. den se podle mapy tedy vyrazilo k tomu zlobrovi. Nicméně v tuhle chvíli mě zklamalo OBSko a další 3 dny mi to prostě natáčelo jenom zvuk. No a všiml jsem si toho až 18. den. Naštěstí se během toho nic extra nestalo. V jedné z truhel jsem našel tuto parádní katanu a také jsme v rychlosti vykradli pillagerům tyto emeraldy a zlato. Každopádně noc 18. dne byla strávena v obydlí těchto lesních lovců. Stejky tady jsou. Oh, tady je boomerang. 19. den se ale před námi objevilo tohle. Ale co to tady je? Oh, koukej na tu vzducholoď. Vidíš to? Aha. Let's go. Ale co ty? Jo. Ty kráso. Kámo, tak tohle jsem ale nepřišel. 3 hápka mi zůstaly. Tady je žebřík, ale potom vlezem. Kámo, já přesně klobouk nic nevidím, to je hrozný. Prostě čtverec vidím na obrazovce, když se podívám nahoru. Než se ale na průzkum vzducholodi vyrazilo, chtěli jsme si vypéct všechno, co jsme měli pro více místa v inventáři. A taky jsem během toho otestoval nově získaný boomerang. Jo, tady je prase, tak pojď. Boomerang už není.
Ne! Vypékání se poněkud protáhlo a mezi tím ze vzducholodi začaly doslova pršet příšery. Co? Praje z vrchu, ne? Bylo. Jo. No a než jsme se nedáli, byla tu opět noc. A tak alespoň byla příležitost otestovat tu novou katanu. Co to je? Co? Co to je? U našich věcí, kámo. To bílý. Co? What the fuck? Na mě to dává nějaký paprsek, kámo. Jo, to střílí nějaký laser. Pozor. Co to je, kámo? Musíme to zabít? Jo. Tak pojď. Fuj, to je odporný, mě to zpomaluje. What the fuck? What? Uvák, ještě bacha. Já vím, já nemám staminu. Mrtvej. Jo, hezky. To jsou zvuky odporný, kámo, co to je? 20. den se konečně vyrazilo na průzkum vzducholodě. Co se lootu týče, tam nebylo nic moc. Každopádně vzducholoď rozhodně prázdná nebyla. Někdo tady je. Aha, WTF, jsou nějaké obrnění skeletoni. Jo. OK. Tak ti jsou silně jak svině, okamžitě to zničí ten spawner. Jo, mám ho. Kámo, ty jsou silně jak prase, co to je? Jo, tady jsou ti. Tady jich jak svině. What? Jo, to je Phantom ještě do toho. Dobrý, mám ten spawner. O, to je nějaký boss tady ten Phantom. Just the quick. What? What the fuck? On střílí oheň ten Phantom. Bacha. Oni jsou nějak svině, kámo. Žerujepko. A jo, sedím. Phantoma se nám nakonec podařilo vyřídit a po vybrání zbytku vzducholodě se pokračovalo dál. Večer se před námi objevila tato čarodějnická věž. V jejíž sklepě jsme našli tohle. Spamirana. Je, pozor. Ty vole. What the fuck? To byl nice. Ten doktor, viděl z toho směroval nějaký ten doktor. Jo. Tak řekl bych, že pokus mu úplně nevyšel. No. V zápisníku se psalo, že se místní čaroděj pokoušel vynalézt potion, který by dával ještě větší sílu než rozdrcený blaze powder. Jenže pravděpodobně něco pokazil a proměnil se v tohle prase. V dalším patře jsme se dočetli o těchto korundových krystalech, které se mu nekontrolovatelně rozrostly a zabrali celé druhé patro. No a v pozorovatelně zase o tom, že došel k závěru, že je země kostka, což z jeho pohledu asi dávalo smysl. Bro, týpek přišel na to, že země je kostka. Kámo, slyšíš ty zvuky nahoře? Jo, kámo, tam něco je. A co to je za zvuky, kámo? A, to je straší. A jo, kámo. OK. Nic nevidím, pozor, ještě jeden. Vidím. Yes. Fuj, kámo, co to bylo? Další, ještě tady jeden. Nehnal žádnou staminu. Po vybrání i posledního patra se pokračovalo dál, nicméně do východu slunce zbývalo ještě dlouho a venku se to jen hemžilo nejrůznějšími příšerami. No, co to je? Fuj! Já to nemůžu litovat! What the fuck? Podívej se, co po mně jde. Fuj! What the fuck? Undead Army ještě do toho. Co to je? Kámo, já jsem otrávený. Jau, kolik to bere, kámo? What the fuck? A jo, Undead Army. Vidím. Jo, dobrý, zabil jsem to. Co to sakra bylo, kámo? Pozor, zase nějaký Štefan tady, ne? Ne, tohle je Donald. Tak pojď, Donalde. Doufám, že Donald dropne něco dobrýho, jinak budu fakt naštvaný. Oh shit! Ne, co to děje? What the fuck? Já musím žrat jabko. Já jsem dostal nějaký totální debuff, kámo, co to je? Pozor, už je skoro mrtvej. Pojď, už je skoro po něm. Yes! Aha. Když slunce konečně vyšlo, objevily se před námi tyto obrovské stavby. Oh, co to je? What the fuck? What? A podívej se tam doprava. What? Co to je? To je obrovský. Toto byla boss arena, do které se v budoucnu ještě rozhodně vrátíme, nicméně prozatím jsme na to absolutně neměli vybavení a k tomu se přihnala silná sněhová bouře a všude okolo nastal opět naprostý chaos. Zase ten krystal, pryč od toho. Bacha, je tady hrozně moc věcí, kámo. Co to je zase toto? Pojď, zdrhej za mnou. Je tady nějaký hrad? Jau! Co to je? To každopádně nebylo nic oproti tomu, co brácha po chvíli našel. Já jsem u Frostmou. To si děláš srandu. Jako vážně? To nedělám si Je tady leží. A jo, fakt že jo, Frostmou, už to vidím, ten boss bar. Ne! Mě se rozbil chestplate a helma. No tak to ne. Něco tři vězdičky. Ne, já jsem ho vzbudil!
Já jsem ho zvonil! Museli jsme odtam co nejrychleji zmizet. A naštěstí opodál stála tato kamenná věž, do které jsme se rychle schovali. A jak se ukázalo, jednalo se o obrovský podzemní dungeon. To se ale momentálně víc než hodilo, neboť v tomto dungeonu se dají sehnat velice, ale velice dobré věci. Sharpness 2 železný meč, tak to je hodně dobrý. Každopádně, jak už to bývá, všechno dobré má i svoji cenu. Ne, to jsou tyhle ty skřeti, to si děláš srandu. Tito jeskyní skřeti jsou jedna z nejtěžších věcí v celém modpacku a cestu dungeonem nám značně stěžovaly. Otoč se a pomož mi, střílej, nechat se k tobě dostanou. Já nemám čím střílet. Bacha, oni ho hrozně berou, kámo. Mrtvej. Nice. Oh, bacha, zase tenhle. Ty vole. Obr jak prase tohleto. Nice. Kámo, to jsou nebezpeční jak prase, musíme zničit ten spawner, kde to je? Jo, tady. Dobrý, mám ho. Hajzle malej. Dívej. Dobrý, mám ho. A další, ty vole! Kde seš? Kámo, co to je za skřety odporný malý? Jo. Ne, pomoc. Jo, pěkně. Dvě hápka. Eventuálně se nám podařilo je vyzabíjet. Každopádně tyto dungeony fungují tak, že čím hlouběji jdete, tím lepší loot se tam nachází. Nicméně stejně tak tam číhá i větší nebezpečí. Okay, a jsme v háji. Zdraj nahoru, okamžitě zdraj nahoru. Ne! Tak pojďte. Jdu dovnitř, spawner. Jo, creeper to zničil. Pěkně. Co to je za obrovskýho moba? Co to je za brambor? Kolik má hápek, kámo? Má. Jo, je po něm. Postupně jsme procházeli spodní patra dungeonu a nacházeli čím dál lepší a lepší věci. Jenže pak se mi stalo tohle. Power 2, punch 1, okej, to je dobrý look. Diamond pickaxe tady je. No, jasně. Creepři! Všude! Co se stalo mně? Pozor! Dobrý, oni se odpraskli skoro všichni. Loot, který jsme tu nacházeli, už byl opravdu silný. Hele, diamond boty z něho padly. Protection 2, projectile protection 3, WTF? Sharpness 2, smite 3, diamantový meč, tak tohle je absolutní výhra, kámo. Yes! Každopádně stále nám zbývalo dobít to nejspodnější patro. Rychle. Jo, spawner zničenej. Další spawner zničenej u mě. Bacha, okej, mám málo. Kámo, kolik berou? Zdravím nahoru, pojď nahoru, když tak. V pohodě? Žiješ? Jo, dobrý. Jo. Nemáš chestplate. Bacha, skřet! Au. Pozor, utíkej nahoru. Museli jsme se dokonce posílit lektvary, jelikož mobové na této úrovni byli neskutečně silní. Bacha, už jde. No, tak to je hnedka něco jiného. Tak, pojďte. Nakonec se ale přece jen povedlo. A my tak získali spoustu diamantového brnění, nástrojů a také spoustu dalších cenných surovin. Infinity Power 2, let's go, to beru. Diamantová lopata FI 3. Diamantový meč! Iron Chest Plate Protection 3, okej. Dialeginy, let's go. Efficiency 2 Pickaxe Mending. Power 3, okej. Oblečení v nových věcech jsme 25. den pokračovali podle mapy dál a došli k této hospodě jménem Bearclaw Inn. No a hned po vstupu oba udělali toto. No, to je hromada traderů. Nazdar. Zdravíčko ve spolek. Ne! Já umylem otevřel čestku. Já barel. Myslíš, že to viděli? Jo, kámo, teď jsem viděl, že mi to dalo minus, vole. Na straně to ukázalo minus, vole, že mám špatný omen. Jo. Do prčic. Tak jedeme vykrást, vole, když už máme špatný omen. No, stejně to musíme pak zaplatit. Emeraldu máme dost. Já si tady dám čaj. Vzadu tam ležela nějaká kronika, ve které se psalo, že se místní snažili chytit nějakého medvěda a nastražili pasti s medem, jenže ten medvěd akorát všechen ten med vědl a do pasti se vůbec nechytil. K večeru jsme si za hospodou všimli této nádherné vulkanické oblasti, jenže se všude začínalo opět spawnovat naprosto šílené množství monster a tak se po poražení těchto dvou vlkodlaků vyrazilo zpět k hospodě, kde jsme i přespali a 26. den pokračovali dál, než jsme došli do této bažiny. Co to je za humus? Jo, co to je? To nevidím. Aha, to bylo neviditelný. A furt tady něco hlodá, tak divně. Tak kdybych to měl na hlavě, kámo, mám něco na sobě. What the fuck? No, co to je za zvuky, fakt? To je strašný. To je, kdybych prostě měl něco na hlavě, kámo. Jo, a mě to dává pořád blík neustále. Nemám pijavice, kámo. Ta bažina byla naprosto přeplněná pijavicemi, takže jsme rychle museli vyšplhat na vyvýšené místo, jenže během toho mi praskl můj chestplate. Ne, mě rupl chestplate, no to si děláš srandu. Ne, já jsem měl protection trojkovej, ale kámo.
a nemám náhradní. A tak nezbývalo nic jiného, než se pokusit vyloutit tyto podivné houbové struktury, které ovšem byly plné extrémně silných monster. Já jsem celou tu hordu podkopal dolů, vole. Jo, tady je nějaký chestplate, no aspoň něco. Ty se všechny podkopal do prdele. Jo, dívej, tady tou dírou. Dívej, co bylo v čestce. Oh shit, nice. Co se děje? Co to je? Kámo, já mám jedno hápko. Zdrahej. What the fuck, fuše oheň ještě jebe ti. Co to je? Cni. Dobrý, je po něm. Brnění v truhlách nahoře za to ale rozhodně stálo. A naštěstí se mi i povedlo sehnat nový chestplate. S východem slunce se opět vyrazilo na cestu a 27. den jsme konečně dorazili ke Zlobrově doupěti. A tak mohl souboj s prvním strážcem oka konečně začít. Jo, tady v té hromadě, dívej. To bude ono. Jo, tady je Shrek. Hahaha, už si to... Ukaž ho. Už fičí, bacha. Tak, dáme jabku a jdem. Oh shit, OK. Kladivo jak Geisel. Dávali jsme mu celkem slušný damage, jenže potom Zlobr vyvolal své magické oko. Jo, on má to oko nahoře, vidíš to? The eye holder. Pozor. Uhoha, nás odrazil tulem. Tak pojď. Zlobr používal sílu magického oka ke znásobení svých útoků. Zdrej. Strážce oka se bránil vší silou a jeho útoky posílené magickým okem dávaly neskutečný damage. Tak, kámo, co to dělá, WTF? Pozor. To oka. Co? Opatrně. Postupně se nám podařilo ho silně zranit, nicméně Zlobr se rozhodně vzdát neplánoval. On si to oko hlídá, no, bacha. What the f? Ne, rychle, staň, dobrý. Oh shit. Už je skoro po něm. A konečně se povedlo, získali jsme první magické oko. Nice, máme ho. Hezky. Jo, tady je to oko. Let's go. Nice, první oko, kámo. Říká se, že bylo ukováno prvními kováři v čase. Mě urval gatě, vole. Po poražení prvního eyeholdera se vyrazilo zpět k domovu. Cestou jsme viděli tento obrovský podmorský dungeon, který jsme ale obloukem obepluli, během nocí se prali z vlkodlaky a nad ránem 29. dne narazili na tuto obrovskou villagerskou pevnost. What? Co to je za bohák? Villageři už ale byli všichni vzhůru a tak nebylo možné tam nic vykrást a tak se pokračovalo dál. Eventuálně jsme došli k tomuto zamrzlému oceánu, kde na nás čekali staří známí. A pokud jste viděli mých 100 dní v době ledové, tak víte, o čem mluvím. No ne, anglerfishky. Ty vole, jasové. Ty vole. Oh, what the fuck. Pozor, je u tebe. Ne, o tenhle prskáč, co si děláš prdel. Dobrý. Pojď rychle na ten ledovec. Pro mnou naštěstí nepraská, já nejsem tak těžký. Co ti chceš říct? No, kde mám tak těžký brnění, vole. Po dosažení pevniny se před námi ale objevila tato obří ledová věž a tu jsme samozřejmě chtěli prozkoumat, i když cesta nahoru nebyla úplně jednoduchá. Mně se to ani nenačte, jak je to vysoký. Ne, právě jsem propad, au. Však já už. Ne, do prčic. Ano, přesně tam. Ne, zase. Ne. Eventuálně se nám ale podařilo se dostat až nahoru a přes všechny ty problémy to rozhodně stálo za to. Vidíš tu sekiru? Mending knížka, let's go. Tady je nějaký old, podívej se, tady je něco vevnitř. Tady je diamantová helma na stojanu. What the fuck? Pro 4 Unbreaking 3 Curse of Binding, ale. Jako v tomhle případě mi to asi úplně nevadí, no. Jako, já myslím, že v tomhle případě je to naprosto v pořádku, že to má Curse of Binding. Jako, že si nemůžu sudat Protection 4, mě třeba vůbec jako nesere. Hned vedle té ledové věže byla tato obrovská kopule, která, jak se ukázalo, byla jedna velká šifra spočívající v tom, že jsme museli najít správnou cestu s pletitým potrubím a dostat se až na konec, kde na nás čekala velice cenná odměna. No a po několika omylech se nám konečně podařilo najít tu správnou cestu. No, říkej mi, teďka tady doprava. Doprava, dolů, nahoru a teďka musíš tou dírou. Jo, tady. Ano, rovně. Tady bokem, tady, nahoru. Jelej, plav. Ne, on nechce plavat. Dobře, neplaveš, teď plav a doprava. Jo! A nahoru. Po dosažení konce na nás přestala působit ochranná magie strážící toto místo a mohl jsem si tak z potrubí vykopat ven a vystavět se pro naši odměnu v podobě 2 spirit orbů, které později můžeme vyměnit za přídavná HPčka nebo další staminu.
30. den jsme našli další takovou velkou šifru, nicméně naše dosavadní znalosti nám bohužel neumožňovaly ji dokončit. A tak se pokračovalo dál, dokud jsme nedošli k této obrovské lodi uvíznuté v ledu. Tuto loď ale strážil miniboss jménem Sylvana Heartfire, kterou se nám pomocí luků podařilo zdolat a my se tak mohli vrhnout na samotnou loď. Ne, Undead Army. No jasně. Postupně se nám podařilo vymlátit celou horní palubu a v truhle na přídi lodi jsme našli opravdu parádní věci. Nice. O, tady nějaký kopí, kámo. Jo, palcát. V tuto chvíli je ale také dobré zmínit, že loot v truhlách je pro každého z nás individuální. Takže v jedné truhle můžeme oba dva najít naprosto odlišné věci. Dolní část paluby ale byla výrazně těžší na vyzabíjení. What the fuck, kolik tady je? Hodně. What? No, mám meč. No dobrý. Mám je. Nicméně věci, které jsme tam dole našli, za to opravdu stály. Oh shit! Ukaž to! What the fuck, kámo? 31. den jsme konečně dorazili zpět do naší vesnice, kde nás zastihl tento Wandering Trader, který prodával naprosto parádní boty. Takže ty jsem si prostě musel koupit. Hele, Wandering Trader. Tady... O, prodává ty dobrý boty. Počkej, máme stack emeraldů? Jo, máme. Ne, on chce čerstvý. Ježišmarja, ještě se bude vymýšlet, že tyhle jsou moc použitý, že ty už nikdo nosil. No tak to je hrůza, opravdu. Oh, let's go. Raduješ se? Got them brand new shoes. Jelikož nás předtím vesničané viděli při krádeži, zaplatil jsem cechmistrovi pokutu, znovu se na to vyspal a následně k němu opět vyrazil pro další quest, kterým bylo poražení prvního rytíře jménem Rober. Za poražení toho zlobra se nám každopádně odemčely nové znalosti a to v podobě používání smokeru a blast furnace, což se neskutečně hodilo. Stejným způsobem se nám v budoucnu odemčou i další dovednosti, jako například používání kovadliny, enchanting table nebo dokonce magie. Každopádně na to jsme si v tuto chvíli museli ještě počkat. Nyní bylo naší prioritou zrenovovat tu ruinu po goblinech, ve které jsme se zabydleli, a vytvořit z ní něco, co by alespoň trochu připomínalo decentní obydlí. K tomu ale bylo potřeba více těch černých bloků a shodou okolností jsem cestou do vesnice zahlédl ještě jednu tuto ruinu a tak jsme ji vyrazili vykopat. Vyzabíjeli jsme úplně všechny skřety a celou ruinu rozkopali a 34. den jsme se konečně mohli pustit do práce. Hned ze začátku mě každopádně vyrušil další Wandering Trader. Wandering Trader, prodává další část toho brnění. Chtěl jsem si ten chestplate i hned jít koupit, jenže se stalo tohle. Co to je, co to je? O, Monika Sunrise. Tam. Záru. Tam je. Já se na ní vytáhnu svůj palcát. What the fuck? Oho. Jau, co to je? Kolik bere, kámo? Bacha. Sdíluje. Ona se co? Co to je za random věc, kámo? Počkej, já se musím do toho. Jo. Nice. Tito minibosové se spawnují podle toho, v jaké části progresu zrovna jste. A v budoucnu nás čeká ještě celá řada daleko silnějších nepřátel. Za téměř všechny naše zbývající emeraldy jsem koupil tento chestplate a myslel si, že s tímto vybavením už jsme na tom poměrně dobře. Což mi ale v zápětí bylo velice rychle vyvráceno. Co to je? Zas nějaký další boss tady. Jon. Ty vole, on bude jak prase, co to je? Pomoc, potřebuji help. 1,5 srdíčka mám. Pojď, yes. To je teda meč. To si děláš rád, že mi takhle dával dřevěným mečem. Bylo nám jasné, že před sebou ještě máme veliký kus cesty před tím, než se budeme moci alespoň trochu cítit v bezpečí. Každopádně nyní už bylo na čase se pustit do stavění. Napřed jsem opravil podlahu v horním patře a následně pomocí dřeva z čarostromu začal stavět předlohu pro střechu. To nějakou chvíli zabralo, protože jsem s tím pořád nebyl spokojen. Každopádně 37. den se mi konečně podařilo postavit něco, co alespoň trochu odpovídalo mé představě. A tak už jen zbývalo celou střechu dostavět. 38. den bylo víceméně hotovo, každopádně v tuto chvíli už jsem měl stavění plné zuby. A tak jsem zamířil k naší bramborové farmě, sklidil úplně všechny brambory a použil všechny kosti k výrobě bone mealu, jen abych v zápětí zjistil, že tento vesničan ode mě v rámci questu chce 8 kostí. Taky jsem si všiml, že se vedle naší farmy nachází další obrovské středisko vesničanů, které bylo úplně stejné jako to, které jsme už předtím našli. Každopádně v tuto chvíli už byly naše brambory upečené a tak se mohlo vyrazit na cestu k dalšímu eyeholderovi, kterým byl první rytíř jménem Rober.
Během noci jsme narazili na tento menší kemp pillagerů, kde byly celkem fajn věci, a také tento zápisník, kde se psalo, že jednoho z nich napadla jakási vrána a týpek si myslel, že je to nějaká čarodějnice v převleku a snažil se o tom přesvědčit i zbytek skupiny. Každopádně všichni si o něm mysleli, že mu akorát hráblo. Venku se to ale rychle začalo hemžit všemožnou havětí a když se tak před námi objevila tato obrovská věž, ihned jsme vběhli dovnitř. O, co to je? Jo, hele, tady jsou spawnery pod tím, bacha. O, co to je? Jaký kultista. Tato věž byla rozdělena na několik pater a v každém z nich ležela tato šedá truhla, kterou jsme ovšem mohli otevřít až po zničení všech spawnerů v onom patře. A v těchto truhlách je možné najít dohromady 3 klíče, které jsou nezbytné k vyvolání strážce celé věže. Spodní patra byla vcelku jednoduchá a velice brzy se nám podařilo první 2 klíče sehnat. Nicméně čím výše jsme se dostávali, tím těžší to bylo. Ty vole, kolik tady je, kámo, cože? Hodně. Jeden spawner? Je tady, měl být druhý. Jo, tady je. Mám ho. What the f? Nakonec se ale přece jen povedlo a my získali všechny 3 klíče a dosáhli samotného vrcholu věže. Chvíli jsme tedy počkali do východu slunce a za úsvitu 40. dne vyvolali strážce věže Bahrin Můla. O! O, okej. Okay. Bahrin Můl! Je low, kámo, ale... Jo, je hrozně low. Pojď. To dáme. My jsme ho nenechali ani... Oh, shit! Pozor, pozor, pozor. Už skoro pojem. Pojď, yes! Nice. My jsme ho nenechali načíst, ha. Bez svého strážce se věž začala okamžitě hroutit. Čistá, čistá, rychle, než to začne palat. Jo, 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 honem, honem. Vem to, diamanty. Dolů, rychle. Honem, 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 honem. Počkat, radši bucket. Pojď, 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 dal jsem vodu. Bacha, věž se hroutí. Už jsem skoro dole, prosím. Jo, už to bouchá. Už to padá. Jak tady padají ty bloky z toho? Naštěstí jsme se oba dva stihli včas dostat dolů a když bylo po všem, vyrazilo se v rychlosti vlutit další podzemní dungeon, který byl hned vedle té věže. Protože diamantové vybavení navíc se vždycky hodí. Nicméně řekněme, že tento dungeon byl poněkud jiný. Věci v tomto dungeonu byly až na tento meč naprosto k ničemu. A ještě k tomu se mi tam málem podařilo umřít. What the fuck? Ne! Ty vole, ještě že jsem měl ten blond vital teďka. Ještě si dám jeden. Oh my God. No a jako třešnička na dortu se bráchovi podařilo odbouchnout tu nejlepší truhlu z celého dungeonu. Ah! Zničil se spawnardou. A nezničil se i čestku nahoru? To si děláš prdel. Tady se spawnuli instantně 2 creepři a hned vybouchli, vole. Ne. To je za štěstí, ale do prdínka. A želví helma. Tak to je úplně trash tady ten loot, kámo. Stalo za pěkný hovno, vole, a mám zničený věci. No ne, asi já jsem se zničil věci, já jsem čekal, že tady najdem něco lepšího. What, kámo? Tohle byla absolutní ztráta času. A ještě k tomu se nám rozbilo skoro celé dosavadní vybavení. I přes tento menší fail jsme pokračovali dál a koncem 41. dne konečně dorazili k aréně prvního rytíře Roubra. Už to yes, vidím. Já taky, what the fuck? Co to je za koloseum, kámo? Nechtěli jsme s takto silným bosem bojovat v noci a rozhodli se počkat do rána. Nicméně, jak už všichni víme, noci v tomto světě nejsou žádná procházka růžovým sadem. A dnešní noc nebyla žádnou výjimkou. What the fuck, co to je? Koukej na ně. Vidíš to? A jo. Stálo proti nám několik morových doktorů a do toho se objevila další nemrtvá armáda. Ne! Undead Army, no to si děláš srandu. No, mě rupla helma, gatě, teda a boty. To jsou prokletí doktoři, kámo. Jo, já vím. What the fuck? Oh ne, kalhoty. Každopádně to nebylo nic oproti tomu, co přišlo potom. What the fuck? Ultimátní pavouk, co? Co to je? Na poslední chvíli se mi podařilo vypít nektar. What the fuck? Každopádně tento pavouk byl naprosto šíleně silný. Dostává. Co? Kámo, já mám jedno srdíčko, kdybych nevypil ten nektar teďka. Hej. To si až prdel. To je extrémně OP, WTF. Vyplýtval jsem na něj 2 ze 3 nektarových poušnů, které jsem si šetřil na souboj s rytířem. Každopádně bez toho bych absolutně neměl šanci tuto noc přežít. Pavouka se nám nakonec porazit podařilo, nicméně noc zdaleka nebyla u konce. No a s příchodem 3. vlny se objevilo tohle. Oh, what the fuck? Viděl jsi to, co... Viděl jsi, kam mě zahodil? Jo. Co to bylo? What the fuck?
Naštěstí jsme ale neměli povolený fly, takže mě server včas vykopnul a po napojení jsem tak díky spawn rezistenci přežil. Každopádně, kdyby se tohle nestalo, pravděpodobně byste toto video momentálně nesledovali. Když se konečně rozednilo, vykašlili jsme se na zbytek nemrtvé armády a konečně se vydali směrem ke vchodu do obrovské arény. Má to nějaký vchod nebo kudla se tam dát, jo? Jo, má vchod, tady. Aha, má. Jo, tam je. To je on. Vypil jsem úplně všechny lektvary, které jsem u sebe měl a souboj tak mohl začít. Tak pojď. Beru na něj pátka. Já nic nevidím. What the fuck? Oh shit, pozor. On je strašně silný, kámo. What? Rytíř byl ale extrémně rychlý a svými útoky mi vždy vyčerpal úplně celou staminu. Pojď se k rychlej, kámo. No nestíhám, kámo. What the fuck? Okay. Mě strašně rychle dochází stamina na něm. Bacha, já ho dívej, jak mu dávám ti palcátem. Let's go. Bacha, healuj se. No a aby toho nebylo málo, svými dvěma meči dával neskutečný damage. Naštěstí jsem ale u sebe měl pár těchto lahviček z krví, které mi nejednou zachránili život. Potřebuji jabko. No tak. To si musel dát tento. Bad metal. Já ho nemůžu hitovat. Co to je? Zase nemám staminu. Byl to naprosto šílený souboj, ale i tak se nám podařilo ho extrémně nahitovat. Jo, dobrý. Pojď. Potřebuji se zase zregenerovat. To už ho dáme, kámo, pojď. No a po několika napínavých minutách se nám podařilo prvního rytíře Roubra konečně porazit. Yes! Nice. Let's go! Jo, Rogue Eye, tady. Věří se, že toto oko dávalo našim předkům znalosti v Redstoneu. Úspěšně jsme získali druhé magické oko. Každopádně vedle arény stála tato nordická vesnice, do které jsme zamířili, nicméně nějakým způsobem se nám podařilo rozpoutat raid. Chtěli jsme využít příležitosti k získání pár totemů nesmrtelnosti, jenže v tom se ozvalo tohle. Ha, Guildmaster tady pobíhá sem a tam. Co to je? No. To je drak! Že jo? Co? Slyšel jsi ten řev? Nikde ale nebylo absolutně nic vidět. A tak nyní bylo naší prioritou odražení raidu. A tady je Waystone. Jo? To si můžeme pak portnout domů, výborně, tak to nám strašně ulehčí práci, kámo. V jedné z chalup jsem našel tohoto sněhulákového bose, který měl až podivně moc životů. No a během jeho zabíjení se stalo tohle. Jau, what the fuck? Mě ten sněhulák rozstřelil helmu sněhem prostě. Ne, bad deal. Nice. Bych chtěl base overheal, ne base current HP damage. Jo, base overheal, zrovna to říkám. Let's go. V chalupě jsme rovnou přespali a další den se konečně pustili do boje s raidem. Ty vole. Her golem jim dává, no. Ne, chudák golem, počkej, já ho opravím. Dobrý. Jak jim natáhnem. Dobrá práce, pánové. Po chvíli se nám ho podařilo odrazit a sice jsme žádné totemy nedostali, nicméně každý z nás za odměnu dostal jedno srdíčko, což se neskutečně hodilo, a také tento pitlík. Aha, to je jako všecko, jo. Oh! Hard container! Mám srdíčko navíc. Jo, mám taky. Hustý. Nice. Tak to bylo hodně dobrý, kámo. Okay. Počkat, tady treasure bag ještě. Dva mám. Zatím jsme moc nechápali, k čemu tahle věc byla. Každopádně tento svitek je daleko silnější, než se může zdát. Následně se vyrazilo směrem do lesa, odkud byl předtím slyšet ten hrozivý řev. Nicméně hned po vstupu nás napadl tento hypogryf. No, what the fuck? Co to? Flying is not enabled. Jo, tady je. A jo, tady. Tak pojď. Oho! Oh. Pozor! Bacha! Já se nemůžu dostat. Pojď, mám ho skoro. S hypogryfem jsme se rychle vypořádali a po zabití z něho vypadlo toto zvláštní pírko, které jsem asi použil, protože potom, co jsem na něj kliknul, zmizelo. Nicméně mezi stromy se vynořila další skupinka těch morových doktorů a tak bylo na čase vyzkoušet ty získané svitky. Co jsi udělal? Teď! Teď. Okej. A nemá to durabilitu, kámo. No tak to je brutální. To nemá durabilitu, kámo, a dává to 12 damage. Tak pojď. A čím díl to loudíš, tím dál to jede.
ty kráso! To je až 20 bloků, kámo. Následně se vyrazilo zpět do vesnice, kde jsme i přespali, a 44. den se pomocí Waystonu teleportovali zpět do naší vesnice. Tam jsme rychle vyložili získané věci a rychle zamířili zpátky, kde nás na úpatí kopce čekal tento obr. O, hele, koukej tam nahoru! A jo? Ogr. Haha, Šrek. Nazdar. Toho se nám celkem rychle podařilo vyřídit, nicméně po smrti z něho vypadla tato esence, za kterou se stejně jako za Spirit Orby dá přikoupit stamina navíc, nebo přídavná HPčka, což se v budoucnu bude velice hodit. Cílem našeho návratu bylo ale něco zcela jiného. Rytíř Rouber byl totiž velice bohatý a své bohatství měl schované právě uvnitř té obrovské arény, takže to jsme tam samozřejmě nemohli nechat. Tak, teď se podívej tady, do toho okna, vidíš to? Kde podívej se do všech těch, ty žlutý okna. To je všechno zlato, kámo. To je všechno syrový, prostě tohle. Raw gold. Kámo, skoro 200 zlatých bloků prostě. Tolik zlata, to si děláš prdel. Po vyložení další tuny pokladu jsme ale opět zamířili zpět, neboť nedaleko od té vesnice jsem si všiml této zamrzlé bažiny. To jsou vrby. Kámo, to jsou krásný. Ten krásný. Pane bože! Možná se to zdá jako nic moc, každopádně pomocí vrbového dřeva a všemožných bylin, které v této bažině rostou, se dá vyrobit něco, co by nám neskutečně ulehčilo cestování. Takže byl celý den věnován sběru těchto bylin, které jsme následně doma uložili, a také jsem konečně mohl tomu vesničanovi dát těch slíbených 8 kostí. Ha, dostal jsem emerald. Tak díky, kámo. Aha, týpek chce endstone. Co? Jasně no, to je klasický požadavek, to mám jako běžně po kapsách, no. Krátce potom jsme ale zjistili poněkud nemilou věc. Během naší nepřítomnosti něco totiž zabilo našeho cechmistra, což byl hlavní důvod, proč jsme se v této vesnici vůbec zabydleli. Pro další úkol jsme se tedy opět museli vrátit pomocí Waystonu do té nordické vesnice, kde nám tamní cechmistr dal mapu k dalšímu bossovi jménem Ninetales. Tento boss byl podle jeho slov člověk stejně jako my, což bylo dost divné, ale nechtěli jsme nic podcenit. A tak jsme opět na několik dní zalezli do podzemí a dobili další ten věžovitý dungeon, neboť poražení rytíře Roubra nám konečně odemčilo možnost používat kovadlinu. A tak jsme chtěli sehnat nějaké lepší věci a enchanty na spojení. 49. den bylo hotovo a tak byl celý den věnován spojování a vylepšování našeho vybavení, a když bylo vše připraveno, ulehli jsme ke spánku a 50. den ráno se konečně mohlo vyrazit vstříc dalšímu eyeholderovi. Ze získaného zlata brácha vyrobil víc jak stak zlatých jablek a tak se konečně mohlo vyrazit. Každopádně se nám vážně nechtělo jít pěšky, tak jsme se rozhodli využít těch bylin a vrbového dřeva z bažiny, abychom si vyrobili magická létající košťata. Zamířili jsme tedy rychle do podzemí pro nějaký redstone a také nějaký blackstone, které jsou k procesu výroby klíčové, a následně vyrobili tento obrovský železný kotel, ale v zápětí jsme zjistili, že k jeho používání ještě nemáme dostatečné znalosti. To je kotel. Ne, já nevím, jak se to používá. Ne. Knowledge 2, ale v magii asi. To si děláš srandu, kámo. A tak se šlo zase pěšky. Pomalu ale jistě se blížila zima a tak bylo potřeba ještě rychle osvětlit farmu, aby nezamrzala, a rovnou jsem do záhonku zasadil ty získané bylinky do budoucna. Nakonec jsem si ještě spojil luk a 52. den se tak konečně mohlo vyrazit. Po nějaké době se tečka na mapě začala hýbat, nicméně cestou jsme viděli dost zajímavých věcí. What the fuck? Tady zmutovaný skeleton, úplně obrovský, kámo. Kde seš? What the fuck? Svej. Dobrý, rozprskl se. Kámo, co to je? Jo, už se hýbu na mapě. A další mutant skeleton. Budeš šel doleva? Ty vole, mutant zombie, what the fuck? Oni se perou, kámo. Tak kdo z koho, pojďte. Mutant co? To vyhraje, kámo. Žňáci! Ne! Ne, oni ho zežrali! Ne! Došli jsme dokonce k zamrzlému oceánu, kde se nám podařilo zabít tohoto minibose, který dropl trojzubec. Dropl Trident s Riptide trojkou. OK, tak teďka koukej. Oh shit! Chvilku jsem si s trojzubcem pohrával, když v tom jsme ucítili vibrace pod ledem. A to znamenalo jen jediné. Oh, what the fuck? Feel the vibration. Ne, to je Mother of the Maze, okamžitě pryč. Jo, už ji vidím, už ji vidím, ona je přímo pode mnou. Kde? Já jsem ale vysoko, takže mě nevidí. Ona plave kolem té kry, kde jsem. Ježiši, no jasně. To je takto obrovský! Jo, to je obrovský rejnok, kámo. Já to zkusím ustřílet. Jo, dobrý, zabiju to. Yes.
Yes. Pomalu ale jistě jsme se blížili k cíli. Ovšem počet příšer, které se spawnovaly, byl naprosto šílený. A moje brnění začalo praskat. No přímo předtím, to bude někdo tady v tom lese. Jo, našel jsem to, tady je ten barák. Jo, vidím ho. Každopádně teďka na to absolutně nejsme ready. Já jako nemám dvě části brnění skoro. Bacha, ať ho nevylákáš ven. Jo, tam je. On je za plotem. Kaneki Ken, vole. Bacha, ten pryč. V tuto chvíli jsme se rozdělili s cílem najít nějaký dungeon, kde bychom narychlo mohli sehnat alespoň nějaké brnění, a mně se mezi tím povedlo sehnat hned dvě další esence. Esence z krysy. Další esence. Let's go. Bráchovi se poměrně rychle podařilo jeden podzemní dungeon najít a naštěstí se nám tam tentokrát povedlo najít opravdu dobré věci. What the fuck? Já jsem tady rovnou schody, kám, to bude zabít všechno. Bacha. Dead. Ty vole. Dead. Yes. Paráda. Unbreaking 3D helma, let's go, konečně se někam dostáváme. Jo, kámo, let's go. Oh, hele, co to je? Jo, to je ten mob z těch vaškývek. Jo, to mělo být přidaný, že jo? Jo. Po získání nových věcí jsme opět zamířili zpět k Ninetalesově domu a 55. den tak mohl další souboj započít. Ninetales vypadal ze začátku velice nevinně. Každopádně to jsme se velice spletli. Ahoj. To je ghoul, kámo! On má tu kagune v zádech, viděl jsi to? Jo. Tento boss byl ghoul a svou kagune dával neskutečný damage. Tyjo, já mu nic neberu tím lukem, cože? Kde? Tak pojď. Oh shit! Ne, tak já si dám... Já mu beru lukem. Ty vole! What? Já nic nevidím. Jo, dobrý. Co to je? Jeho obrovská chapadla trhla mé brnění na kusy jako papír. What? What the fuck, kámo? Nemáš helmu. Rychle. Jo, dobrý. Co to je, kámo, vidíš to? Odběhni od... Jdi od toho pryč. Vole. Koukej, co udělal za kouli ze sebe. What the fuck, já se nemůžu hýbat. Co? Pojď, už jsi skoro mrtvej. Počkej, já jsem musel vypít nektar. Rychle jsem se napil nektaru a konečně ghoula dorazil. Bloodvile, come on, brek prase! Jeden hejte, mrtvej, kámo. Kde je? Tak pojď. A povedlo se, získali jsme další magické oko. Yes! Let's go! Exotic Právě, eye. Jak svině. OK. Ti, kteří toto oko následovali, už nikdy nebyli spatřeni. Říká se, že při hledání tohoto oka našli velké město Atlantida, nebo se ztratili při jeho hledání. Nadšení jsme se vraceli zpět, nicméně cestou nás zastihla silná sněhová bouře. A potom se stalo tohle. Co to sakra je, kámo? Co to je? Slyšel jsi to? To je někde hodně blízko, ale. Velmi blízko. Vidíš něco? Zatím ne. Co to je?! Ty vole! To si děláš prdel! On je přímo nade mnou, kámo. Já si dávám totem, kámo. Já zdrhám. Kámo, jde přímo na nás, pozor! Ty vole! What the f... Jo, on mě zmrazil. Stříleli jsme do draka jeden šíp za druhým a povedlo se nám tu bestii sestřelit k zemi. Spadl! Sestřelil jsem ho! Nice, dostával lukem. Pojď. Musíme pryč té řeky, kámo. Já jsem dostal do té vody. Dávali jsme drakovi nemalý damage, ale tato příšera byla odhodlána nás zabít. A svým ledovým dechem nás potápila do zamrzlé řeky. OK, kolik bere, kámo. Po chvíli se nám podařilo ho k zemi srazit po druhé, jenže toho akorát víc rozzuřilo. Tak pojď. Jo, padl! Yes. Rychle. Ne, to není všechno, what the f... Pozor. Vzlítl. Ty vole. Pozor! Ty vole, mě odhodilo, co jsem někam úplně pryč. Bojovali jsme s drakem dlouho do noci, ale nakonec se bráchovi povedlo zasadit finální ránu. Pojď, já se k němu nedostanu přes ten jeho ledový dech. Pojď. Dělej, já nemůžu nic dělat. Padl. Yes. Ne, to zase není všechno. Že by? Yes! Jo! Let's go! Srdce padlo. Po smrti z něj vypadlo toto ledové dračí srdce, které má hned několik využití, ale prozatím jsme se rozhodli ho vzít sebou domů. 57. den lilo jako z konve a spawnování příšer neustalo ani s východem slunce. Oh, what the fuck? Ty vole! Kámo, čekej. Nice, ale on vstane, pozor. Vstane ještě aspoň minimálně dvakrát, jakoby no. Nicméně tentokrát jsme měli obrovské štěstí, protože se nám jedné z čarodějnic podařilo z hlavy vyrazit oční bulvu. No a pomocí té je možné vyrobit další z magických očí. Co to je, ale? Co? Je? Toto? Oh, let's go, to je čarodějnický oko, kámo, z toho můžeme vyrobit další magické nice. Oko. Nice! Yes!
Přes všechny problémy se nám 58. den podařilo vrátit do základny a hned po příchodu jsem tak mohl vyrobit již čtvrté, tentokrát čarodějnické magické oko. Věří se, že toto oko vidělo prastaré recepty, které byly ztraceny v čase. V tuto chvíli ale Dawncraft dostal svůj největší update a když jsme se napojili na server, museli jsme si vybrat jednu z mnoha nabízených klás. No a vzhledem k nadprůměrné stamině jsme se oba dva rozhodli pro klásu Warrior. Každopádně první věc, kterou jsme po updateu zjistili, byla tato. A můžeš mi říct, kde je naše střecha? Jíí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 í Já jsem to zase měl třeba 2 hodiny, kámo, tu střechu. Hlavní mod pro magii byl totiž v tomto updateu nahrazen jiným, takže celá naše střecha ze dřeva z čarostromů prostě zmizela. V sidequest menu jsem si také všiml nevyzvednutých odměn za zabití všech dosavadních bosů a těmi odměnami byly tyto černé monster coiny, které jsou nesmírně cenné, protože se za ně v pozdější fázi hry dá odemknout něco jako černý trh, který nabízí naprosto šílené zbraně. A tak jsme si oba dva naše monster coiny pozbírali a uložili do truhel. Vyzvedl jsem si i všechny ostatní odměny a eventuálně se proklikal až ke questům s magií, kde jsem zjistil to, že si znalosti k používání magického kotle můžeme namísto interakce s vesničany prostě koupit. Jo, tady to je. Unlocking knowledge of cauldrons. Potřebuju stack emeraldů a 10 diamantů a můžeme používat ten cauldron, že si to... Můžeme koupit tu vědomost, jakoby. Tyto znalosti pro nás byly klíčové, protože jsme se co nejdřív chtěli pustit do výroby magických létajících košťat. A bez těchto vědomostí by to nebylo možné. Na neštěstí nám ale několik emeraldů chybělo. A tak jsme prohledali úplně celou vesnici a pokoušeli se o nějaké trady s místními. Jenže to úplně úspěšně nedopadlo. 15 emeraldů, já potřebuji 15 emeraldů, kámo. In the annals of time. Tak bro mi třeba vůbec nepomohl, kámo. Co to je za tásky, tyjo? Já jsem chtěl s nima to obchodovat. Oni nejenže tady nic nemají, ale ani se mnou nechcou mluvit. 60. den jsme tedy opět vyrazili do té severské vesnice, prohledali úplně všechny domy tam a konečně nějaké emeraldy sehnali. Jo, mám jeden emerald tady. Na stole. Let's go. Už jenom 14. Yes, emerald. Jo, další. Tak mám prosím pěkně stack a 20 hay bale. To je super. Potřebujeme emeraldy. No máme hromadu žradla ty hlavu, takže... Ve vesnici jsme strávili celý den a z emeraldy, které našel brácha, nám už chyběl jen jeden poslední. Yes, tady je poslední emerald, kámo. Máme stack. Nice. Let's go. Konečně jsme si mohli koupit vědomosti k používání magického kotle. Yes. Ano. A ono mi to ty věci ani nevzalo. U sochy bohyně jsem si ještě za esence koupil přídavný život a společně s klasou Warrior a před tím získaným HPčkem z raidu jsem tak měl už 4 srdíčka navíc. Tu sochu jsme nakonec vzali s sebou domů, kde jsem mohl sníst dříve získané dračí srdce, které zvyšuje rychlost útoku a odolnost a následně se konečně mohlo začít s výrobou magických létajících košťat. Zima nyní udeřila v plné síle a to, že nám doslova zmizela střecha, na které jsem pracoval několik hodin, mě úplně demotivovalo od jakéhokoliv stavění a oba dva jsme začali silně uvažovat o tom, že se přestěhujeme na nějaké hezčí místo. Pěšky bychom se ale daleko nedostali a tak jsem zamířil do podzemí pro nějakou lávu a konečně se mohlo začít. První, co bylo potřeba vyrobit, bylo toto krevní znamení, neboť k výrobě košťat je zapotřebí využití krvavé magie. Jo, počkej, asi to mám. Ano, yes, máme to, Blood Sigil. Dále bylo potřeba z kotle dostat zbývající lávu pomocí lahviček a také sehnat dostatečné množství kouzelných bylin. Nicméně ani toto se neobešlo bez problémů. Co? Co to je za kravinu? Jak udělám glass? What? Nejde vypalení glass skladu. Shard? Kde vezmu glass shard? What? Aaaa, kámo, jak se dělá sklo? Já to možná peču ve špatný peci, ne? Nebo? Ano, aha, ono když to vysmažíš v Blast Furnace, tak to je nějaký divný písek, kámo. Ježišmeri. Teď, když byl kotel konečně čistý, jsem musel obětovat trochu své krve a následně jít nabrat do lahviče. Že máš nad sebou. Já jsem se jak sekl v tom kotlu. Že máš nad sebou. Co? Nad sebou. Co jsi tam zacpal, vole? Co to je za kravinu? Bráchovi se mezi tím podařilo sehnat pár sazeníček vzácného mágonu, které se později budou hodit k výrobě ještě rychlejších košťat. Ale prozatím jsme se museli spokojit s košťaty z vrbového dřeva. Z mahagonového dřeva jsem následně vyrobil tento podstavec a na něj položil tuto knihu stínů. Koukej na to. Ty vole. Já to koukám. Let's go. Kámo, tak to je hustý.
Já to tam budu házet. Lahvička krve, dva gold bloky, dvě vrbový dřeva, dvě obilí a kořen mandragory. Oho, koukej, koukej. Hohoho, yes, koště. Co se tady suneš? Kam jedeš, vole? Ne! Oh shit! OK, jako je to docela těžký ovládat, nebudu lhát, ale to je hustý, kámo, let's go! Čum, jak si prostě fičím. Jak tam sedí na tom? Stejným způsobem jsem vyrobil druhé koště pro bráchu a od této chvíle už jsme nikdy nemuseli cestovat pěšky. Naschledanou. Paráda, kámo, s tímhle se bude tak dobře cestovat. Co tady sedíš ve vzduchu? Toto koště mi ale přišlo celkem pomalé a tak jsem se ihned pustil do výroby vylepšených zametáků. K tomu ale bylo zapotřebí vyrobit pár klasických zametáků a ty následně vysušit a vylepšit pomocí několika kouzelných bylin. Tak pokračujeme. Yes, tak ještě vysušíme tenhle. Teďka si uděláme ten vylepšený. Ale maminka mi donesla chlebíčky. Ty prasátko. A inu to víte. Tak co tam chybí, sakra? Já to nechápu. A už, yes, ono to chtělo víc vody. No, no, tak když tam jedeš na sucho, tak to je potom špatný. Tak, už to tam můžu naházet všecko, kde je ten druhý košťák? Tak, tady toto a tady tyhle dva. A zase špatně. Ještě tohle. Yes! Ohoho! Let's go! Po více jak hodině pokusů a failů se konečně podařilo a 64. den jsme tak oba měli vylepšená létající košťata. U sochy bohyně jsem si za 4 spirit orby koupil staminu navíc. Oh, let's go, to mi dalo půl toho kruhu skoro, kámo, navíc. A celý zbytek dne byl stráven létáním na košťatech a průzkumem blízkého okolí. Večer byly vylepšené zametáky konečně usušené a tak se 65. den mohlo vyrazit vstříc dalšímu eyeholderovi, kterým byl Lord of Sorcery, Skeleton Overlord. Cestou tam jsme ale v mracích narazili na tento menší palác, kde se stalo tohle. Wow, wow, oh shit. Ne, moje koště, je tam někde? Naštěstí se bráchovi podařilo moje koště chytit a tak se mohlo pokračovat v cestě. Ty jsi to chytil? Let's go! Ty vole, tak to je jaký štěstí, já jsem si myslel, že mi to odbouchlo, kámo. No a se západem slunce jsme dorazili k obrovskému létajícímu ostrovu. Byli jsme na místě. A už se blížíme, hele. Tak teďka mělo by to být někde nahoře. O, vidím to, vidím ten ostrov. Jo, už se mi to načítá. O, hoho, kámo. Jo, Lord of Sorcery, už vidím boss bar. Aha, je takovýhle? Začíná zapadat slunce ještě k tomu. WTF, tady úplně, co to je? Tady jsou ti ohnívý čarodějové nahoře, bacha, tě nesestřelí. Jich tam několik, že? Jich tam hrozně moc. What the fuck, co to? Tady úplně prší příšery, vidíš to? Vidíš to? Co? Uá! A jo? Ale kolik? Se současnou výbavou bychom ale proti pánu kouzel neměli nejmenší šanci. Každopádně hned pod ostrovem se nacházel další strážce magického oka, kterým byl Frostmoke. A tak jsme se rozhodli se ho pokusit zabít, ačkoliv nebyl součástí hlavní příběhové linie. A Frostmoke tady je dole. Pod ním? Jo, jo, tady je Frostmoke. Oh, ne, ty vole! Ty jsi ho probudil. Jo, ty kráso. Kámo, tak tady máme šanci získat dvě oči teďkom. Bacha. Oh, ne! Pozor! On mě trefil ve vzduchu, kámo. On jde ke mně. Piju si regeneru do něj. Tak pojď. Dávali jsme mu obrovský damage a mysleli si, že ho lehce přemůžeme. Jenže to jsme se šíleně spletli. Beru mu jak svině, beru mu jak svině, kámo. Tak pojď. Wow, pozor. Oh, ne. Ne. Yes, budu tak za. Pojď. What the f... What? Jeho mrazivý dech mi znemožňoval jakýkoliv pohyb. No, já ho nedokážu. Kámo. Kamat. Kámo. Mě sebral jednou ránou polovinu lápek. Na poslední chvíli se mi podařilo pomocí lahviček z krví zachránit. Ale Frostmoke mi byl neustále v patách. A když se konečně zdálo, že mu uteču, zamrazil mě svým ledovým dechem. No tak to ne. Tak to ne. Já se od něho nedostanu pryč. Rychle koště. Nakonec se mi ale přece jen podařilo utéct. A když jsem se konečně zregeneroval, mohli jsme toto monstrum konečně dorazit. A vyhnul jsem se tomu, tak pojď. No tak pojď. Yes. Nice. Let's go cold eye, kámo. Nice, další oko. Jeden z posledních artefaktů, který zůstal po Ice Soldierech po tom, co se z ničeho nic vypařili ze světa. Sice jsme se prozatím v příběhové linii neposunuli, každopádně i tak jsme získali další magické oko.
Se setměním jsme na koštětech doletěli domů, tam si vyzvedli všechny získané odměny a jednou z těchto odměn byla tato kronika stínů, která popisovala tajné způsoby vylepšování věcí. Ale než jsem ji stihl pořádně pročíst, ze zamrzlého lesa vyběhl tento ledový voják, který mě málem zabil. What, kamo? Já jsem nemohl dát damage, co to? Kolik bere? To je ranec, kámo. What? Čekaj, tady mu dám lukem. Aha, on se chrání. Ty vole! Dozad. Už je brtoj skoro. Dead. Kámo, co to bylo? Padl z něho jenom štít. To si děláš srandu. Co to jako bylo, kámo? Teď já mám full protection 4 skoro. Zdálo se, že obtížnost se nám opět zvýšila. A tak jsem se bez váhání pustil do pročítání kroniky. V tomto modpacku se totiž věci vyskytují v 5 možných raritách a každá z nich dává itemům různé vlastnosti navíc. Šedá, zelená a modrá rarita jsou nejslabší a dají se najít v různých dungeonech v normálním světě a pár takových věcí jsme na našich cestách už získali. V Nedru je potom možné najít raritu epickou, která je již znatelně lepší a v ostatních dimenzích jako je End, Everbright nebo Everdawn je potom možné získat raritu mytickou, která má schopnost věci udělat doslova božské vybavení. Zaplatil jsem vesničanům opět pokutu, aby s námi obchodovali, ale bylo nám jasné, že naše současné vybavení, ačkoliv bylo vybaveno silnými enchanty, absolutně nestačilo. A tak jsme chtěli co nejdříve vyrazit do Nedru pro itemy s epickou raritou, abychom naše vybavení mohli vylepšit. Po natěžení potřebného obsidianu jsem na svůj meč přidal tento enchant, který funguje jako vylepšený looting. A 68. den jsme tak konečně postavili portál a poprvé vstoupili do Nedru. Co to je? OK, takže od teďka, protože jsme vstoupili do Nedru, bude všechno mnohonásobně těžší. A i v Overworldu, i tady. Co to je, kámo? Tady jsou nějaký houby úplně. Je, co to? What the f? Co to je, kámo? Mě už tady napadl nějaký tenhle, nějaký útočník. Dobrý, mám ho. Aha, tady už je nějaký skeleton demon zase. Nedr byl ale již v tuto chvíli extrémně nebezpečný. A tak jsme ještě v rychlosti vyrobili další waystony, abychom se v případě nouze nemuseli k portálu vracet, ale mohli se rovnou teleportovat do bezpečí. Dále bylo potřeba sehnat nějaké totemy nesmrtelnosti. A tak se 69. den vyrazilo na velkou výpravu. Letěli jsme doslova jen pár minut, když se před námi objevily tyto létající ostrovy, u kterých seděl tento obrovský pařez. To je nějaký boss, ne? Jo, je to boss! Ty vole! Toto byl Tree End, mocný a zlý lesní duch. A tak bylo jasné, kam naše další kroky povedou. OK, zapadl dolů, hele, tak pojď, přistaneme tady na tom kamenným mostu rozbitým. Jo, tady je. Nad náma. Kouzlí. What the fuck, co se to děje, kámo? Ent na nás svou magickou holí posílal silná kouzla. Co to je, kámo? Jo, tady je, ty kraso! Jeho dřevěná hůl dávala obrovský damage a naše meče mu téměř nic nedělali. OK, kámo, ale tak ten je strong jak svině. Bacha. Lukem, ale dobrý damage. No a potom se ze země vynořilo tohle. Ty vole, kytka, obrovská. What the fuck? Co to je, kámo? Sekám do toho, dobrý, jednu jsem zabil, asi, já nevím. Já taky jednu. Bacha, kouzlí zase. Kouzlí. Lesní duch využíval stromy okolo sebe k regeneraci. Viděl jsi to? Jo, on se healuje. On se zarostl stromama. Pustili jsme se do něj tedy oba dva. A v kombinaci s ohněm se nám ho podařilo vážně zranit. What? Ty kráso! Mě ubral půlku HPka. Dobrý, pojď. Teď jsem mu dal dobře jak svině. Nice, dostává. Oh shit. 5 HPek na ránu zebral, kámo, jebeti. Pojď, je za půlkou. To půjde. Oh shit. Pojď, to dáme. Už je skoro mrtvej. 3, 2. Pojď, poslední hit. Yes! Let's go! Potom, co umřel, z něho vypadla jeho kouzelná hůl, pomocí které jsme mohli posílat stejná kouzla jako on. A kromě toho měla také úžasné bojové animace. Vidíš to? Kámo, ta animace, když s tím fajtíš? To je brutální! A tak jsme je samozřejmě hned otestovali. Tak pojďte. Jeden, druhý. Yes. A esence z jednoho padla. Další esence. Nice. K večeru si brácha nedaleko odtam všiml této pavoučí jeskyně, kterou jsme se v rychlosti vydali prozkoumat. Tohle je pavoučí jeskyně, kámo, to je hnízdo. Ukaž. Co? A jo, fakt že jo, už jsou tady pavouci. Jeskyně byla neskutečně rozvětvená, ale v některých z kokonů byly extrémně dobré věci. O, tady je čestka v tom kokonu. Ohoho, noč apple a strašně moc poušnů, kámo. Počkat, to jsou čestky? No tady v tomhle byla. Mending knížka tady je. 70. den jsme ale po východu z jeskyně uslyšeli máchání obrovských křídel. Kamo, tady je Griffin asi zase nějaký nebo co? Ne, to není Griffin!
Ohnivý drak, kámo, tady je! Ohnivý drak se počítá jako jeden z bossů, za kterého je možné získat další monster coin. Takže jsme byli odhodláni toto monstrum zneškodnit. Jo, tady je! A jo, už jsem ho viděl. Ty vole! Oh shit! Ty vole! Trefil jsem ho. Kámo, tak ten brne jako... No to si děláš srandu. Jo, mám, trefil jsem ho. Pojď, znovu. Spadl! Padá. Jeho dračí oheň ale dával obrovský damage, takže jsme museli postupovat velice opatrně. Pozor, berek hovado, on zmizel, kde je? Já ho nevidím. Jo, tady je na zemi. Tento drak byl daleko silnější než ten ledový a kvůli našemu vstupu do nedru byl tento souboj znatelně těžší. Ne! Kolikrát jsem ho trfil? Dvě hápka! Kámo, co to je? My jsme do toho nedru neměli chodit ještě. To teda neměli. No a aby toho všeho nebylo málo, zaútočilo na nás ještě tohle. Není mrtvý ani náhodou. Co to je? What? Kámo, na tohle teďka fakt nemáme čas. Co to? What the fuck? Dobrý. Kde je ten drak? Tady je, na zemi. Tak pojď. Co, nemůžu ohánit? What the fuck? Čtyři hápka. Pojď, to už musí padnout. Nebo taky ne. Okay. Dračí oheň tavil naše brnění jako vosk a jediné, co nás drželo naživu, byla zlatá jablka. Ty vole! Zas tři hápka jsem měl. No tak už skáp, kolik má hápek pro boha. Žeby? Ne, ještě. Zase vzlítl, kámo, kolik má životu pro boha. Nakonec se ale přece jen povedlo. Pojď. Já umřu. Ne! Mám ho. Nice. Ty kráso. Snědl jsem jeho dračí srdce pro větší odolnost a konečně se tak mohlo pokračovat v cestě. Ó, zlatý enchantovaný mech, cože? A, globus. Naše inventáře ale byly naprosto přeplněné a tak jsem v domku položil Waystone a teleportoval se domů, kde jsem všechny získané věci vyložil a 71. den se vrátil zpět. V tuto chvíli bylo naší prioritou si vyrobit batůšky, protože s takovou bychom se domů museli vracet každý druhý den, což by bylo jen zbytečné plýtvání levelů. A tak jsem začal sbírat potřebné materiály, abych si batůžek mohl co nejdříve vyrobit. Hele, tady je velká kočka. Yes, mám tuhle leopardí kůži, tak teď potřebuji nějaký krávy nebo... A, koně, výborně. Eventuálně nás naše kroky dovedly k té obrovské boss aréně, ale momentálně nás spíš zajímala ta stavba vedle ní. I hned jsme se pustili do boje s pillagery, jenže jako všechny věci v tomto modpacku, i pillagery byly mnohonásobně silnější. No a sotva jsem do budovy vkročil, málem mě to stálo život. Je tam Evoker. Tihle, Vexové jsou tady. OK, kámo, no tak to je v háji, já jsem někam spadl, absolutně nevím, kde jsem. What the fuck? OK, zdrhám. Pusťte mě ven! Zdrhám. Jo! Půl hápka jsem měl, kámo! Půl hápka! Mě praskla helma. Já jsem ale skapal teďka. Bez totemů bychom ale v nedru neměli nejmenší šanci. Takže jsme byli odhodláni pillagerskou pevnost dobít. Machal, on má totem sám, vidíš to? Yes! Nice. Totem. A další tady je. Někde tady je další. Jo, pozor. Jo, tady je. Tak pojď. Pojď. Dobrý, mám ho. Dobrý. Nice. Bacha, je tady další. Jo, počkej, on bude tady za tou zdí někde. Ano, tady. Totiž. Je speciální. No ty jsou hodně speciální, kámo. Tady vole, totem. Dobrý. Nakonec se nám podařilo vymlátit spodní patro a já si konečně mohl vyrobit ten batůžek, do kterého jsme kromě jiného sbírali také všechny možné drahokamy, protože právě ty byly pro pozdější progres naprosto klíčové. Bráchovi se dokonce povedlo najít tyto kalhoty s modrou raritou, nicméně naší prioritou bylo získat co nejvíce totemů. Jednoho mám. Nice, a jo, druhý cípl, nice. Hezky. Dobrý, mám hodně totemů, mám fakt hodně totemů, kámo. V jedné z truhel byl dokonce i druhý batůžek, který jsem i hned vylepšil na diamantový a díky tomu získal neskutečně velké úložné místo na všechen ten loot a hlavně na všechny drahokamy, kterých v tomto menšnu bylo opravdu požehnaně. Po vyloučení celé budovy se na košťatech pokračovalo dál a k večeru se před námi objevil tento nádherný domek. Díky Bad Omenu ale i hned započal raid, který jsme se rozhodli odrazit, protože za každé odražení raidu dostaneme srdíčko navíc. I přes veškeré komplikace se nakonec povedlo, nicméně nám to do hlavy vnuklo jeden nápad. Jo! Nice! Ano, hard container.
5 HP navíc, kámo, let's go. Naše další kroky směřovaly k prvnímu eyeholderovi jménem Corrupted Ogre. Tento boss totiž po zabití kromě magického oka dropuje také esence, které je možné u sochy bohyně směnit za přídevná HPčka nebo další staminu. A tak jsme strávili doslova další 3 dny farmením tohoto bose a zabíjeli ho pořád a pořád dokola tak dlouho, dokud jsme oba dva neměli dostatek esencí na to, abychom dosáhli celkem 20 životů. Let's go. 20 hápek, kámo. Nyní jsme konečně byli připraveni vkročit do Nedru. A tak se po vyrobení druhého Waystonu mohlo 76. den konečně vyrazit. Pospojoval jsem si nějaké věci a na tento meč modré rarity jsem přidal Enchant Knowledge of the Ages, který všechny dropy z nepřátel mění na XPčka, což je něco naprosto šíleného a brzy pochopíte proč. Po vstupu do Nedru jsem k portálu umístil Waystone a hned kousek od něj si všiml první nedrové struktury. Oh, hele, tady nějaká struktura hnedka před náma. Oh. What? No a v doslova druhé čestce jsem našel první item epické rarity. O, a vidíš, už jsou tady lepší věci, kámo. Vylepšený Diasword. Hledej fialové věci. Tady je taky čestka. O, oh, yes! Fialová exka. Kámo, let's go! A, to je spawner. Kde? Tady. O, oh, kámo! Já jsem za kill dostal 4 levely zrovna. Ten meč je úplně insane. Pozor, je tady hrozně moc duchů. Dobrý, mám epická tato. Sekera, zlatá. Let's go! Yes! Epický item, pickaxe. Epický gatě. Nice, výborně. Nejenže jsme našli hned několik epických věcí, ale za doslova pár zabitých mobů mi tento meč přidal skoro 30 levelů. Takže asi chápete, proč jsem říkal, že tento enchant je naprosto šílený. Po vyloutění této struktury naše kroky vedly do sousedního bezčnu. Pozabíjeli jsme všechny pigliny v dohledu, jenže potom k nám přišel tento goblin, který prodával tohle. Protection 5 Diamond Chestplate. Co? What? Protection 5? No. Kámo, pohlídej ho tady, to potřebujeme. Dobrý, mám ho, zadělal jsem ho. Okej, super. RK. Yes! Epický sword, kámo, nice. Yes, epický meč. Další! A chestplate! Kámo! Já mám co mirar. Yo! What the f? What? Co to je? Bacha. Bacha. Yo, tak teď jsem dostal šutku. No. Co to je za komba, kámo? Mrtvý. Z něho nic nepadlo ani. Po vypořádání se s tím divným bojovníkem jsem se vrátil domů, pospojoval všechny možné knížky tak, abych měl tu Protection 4, kterou Goblin za trade chtěl, a to jen abych v zápětí zjistil, že to bylo naprosto k ničemu. Ne, co? Protože Goblin přijímal pouze knížku s jedním enchantem a ještě k tomu jsme přímo Protection 4 knížku doma měli. Nice! No tak na co jsem to tady spojoval teďka, kámo? Konečně jsem si ten chestplate mohl koupit a tak se pokračovalo v průzkumu Nedru. Oh shit! Oh shit! Zdrahej! Pozor na ty bruty s tou sekerou! Nice! Pěkně! Hezky! Gem? Yes, Netherite Scrap! Oh, epická diahelma! Oh, Netherite Scale! Ukáž, cože? Epický krumpáč a ber víc jak můj meč, kámo. Co? V této bastile byly naprosto šílené věci a po jejím prohledání jsme vyrazili na úroveň 15 nakopat nějaké ancient debris, které bude velice brzy potřebné proto, abychom získané itemy epické rarity mohli rozdrtit a jejich vlastnosti následně znovu aplikovat na naše vlastní vybavení. Nakopané ancient debris jsem s goblinem výhodně vyměnil za netherite scrapy a chtěli jsme pokračovat v hledání dalších struktur, jenže se stalo tohle. Co to je? What? Co to sakra je, kámo? A jo. What? Je. A tady nějaký kouzelník ještě. To dělá on. What the f? Zabij toho malýho, okamžitě zabij toho malýho. Ty vole. Dobrý. Zabil jsi ho? Nice. Kámo. Oh, tady je netrhnet brnění, cože? A jo. What? Co to zase je? A jo. Padly jo, Netherite Scrap. Z těchto padlých vojáků při jejich vzkříšení padaly kromě jiného také Netherite Scrapy. Takže jsme nafarmili vše, co jen šlo a pokračovali v hledání epických věcí. Hele, tady je další. A tady je ta, vidrskou lepky jsou tady. Ty vezmem, budeme potřebovat na vidra potom. Jo, další scrap. Let's go. Lopata, co to je? Zase tenhle ten, pozor. Co to je? Já se nemůžu jíbet. Yes, kámo, mě chytil, viděl jsi to? Já jsem nemohl nic dělat. Oh, tady je ghast! What the f? Ha, spapal. Yes. Jako,
Yes, mám. Fialový boty mám. Jenže potom se mi můj meč modré rarity s tím dobrým enchantem rozbil. Tak pojďte. Ne, mě se rozbil ten meč. Do prčic. To je v háji. Koukej, kámo, co to tam je za budovu, vidíš to? Ty kráso. A jo. Po vyludění zbytku Bastily jsme se vydali prozkoumat tu obří budovu a zjistili, že se jedná o nějakou boss arénu. Na což ale naše momentální vybavení rozhodně nestačilo a tak se opět pokračovalo v cestě, až jsme doletěli k těmto podivným trubkám. Bacha, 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 tady jsou blazové s těma. A jo. Nějací OP blazové, oni mají totemy. Tak pojď. Yes. Co to sakra je, kámo, what the fuck? Pozor! Pozor. Ty byly plné těchto extrémně silných blazů, kteří dávali neskutečný damage. Každopádně to riziko za to rozhodně stálo, neboť tito blazové dropovali knížky s velmi silnými enchanty a dokonce se nám znovu podařilo získat několik knih s enchantem Knowledge of the Ages, což bude v blízké budoucnosti hrát velmi důležitou roli. Vyloutili jsme i tento nukleární reaktor, kde byl tento velice dobrý radiační štít. Nicméně vedle tohoto reaktoru se nacházel další bastion a tentokrát to byl ten typ s hromadou zlata uprostřed, což se neskutečně hodilo, neboť právě v těchto bastionech je možné najít další z magických očí. Každopádně právě proto jsou tyto bastiony také nejvíce obtížné, což jsme záhy pocítili na vlastní kůži. Mě zhodili do lávy. Ne, mě taky, do prčic. Do prčic. Ne. Yes, mám to tam, dobrý. Honem druhej. Ty vole, kámo, kolik berou, kraviny, zničený, odporný. Zničený. Dobrý, potřebuji ty pigliny. Ty kráso, kámo. Yes, všichni down. V podstatě. OK, tak vezmu to zlato. A je tady česka, tak pojď, prosím. Yes, máme oko! Cursed Eye, silný a ničivý artefakt, který piglini přísahali chránit svými životy. Naše štěstí zde ale rozhodně nekončilo, neboť jen pár desítek bloků od tam stála Nether Fortress a doslova v první truhle jsem našel tohle. Je tam Nether Eye! To si děláš srandu! Jo! Nice! Na, něco jiného, no. Let's go! Kámo, tak to je jaký štěstí, cože? Ty kráso! Dvě oči takhle po sobě, kámo. Vylutili jsme samozřejmě i zbytek pevnosti a našli tu tento prsten, který dává ohnivzdornost a naprostou hromadu epických itemů. Brácha následně na jeden z epických mečů pospojoval všechny knihy s Knowledge of the Ages a vymaxoval tak tento enchant až na úroveň 4, což bylo něco naprosto šíleného. A později uvidíte, jak moc OP tento enchant skutečně je. Po vyloutění zbytku pevnosti a naplnění skoro celých dvou batohů se vyrazilo zpět a 81. den tak byla nedrová výprava konečně u konce. Nyní jsme si chtěli alespoň na chvíli odpočinout a tak se na Košťatech vyrazilo hledat nějaké pěkné místo, kam bychom se v budoucnu mohli přestěhovat. No a cestou jsme narazili hned na dvě parkourové šifry. Tak to byly nejjednodušší dva spirit orby, který jsem kdy viděl. Tady byl parkourovej puzzle room a já jsem tam letěl Košťatem prostě. Jo, to je zase parkour, kámo. Tak koukej. Děkuji. Jenom pro jednoho. Každopádně toho odpočinku jsme si úplně moc neužili. Oh shit, kámo, tady je bleskový drak. Kde? Koukej, tady černý drak nad těma třešněma. A jo? Oh shit, ne, on mě zhodil. Ty vole. Kde je? On je tady na stromama. Mezi těma stromama nemáme šanci. Pojď ho zkusit nalákat mimo ten les. Yes, tady před mnou. Oh shit. Ne. Drak mi svými blesky znemožňoval vzlétnout. Ty vole. Kámo. Ne, tady je ještě tree end. Ne. Vidím ho. Pojď ho nalákat tady na ty kamenné hory. Oh shit. Ne, on letí na mě teďka. Pojď. Kámo, on bere jak prase, co to je? Bere, no. Dostává. Já se nemůžu hýbat, to mě vždycky úplně zmrazí. Spadl. Yes. Tak pojď. Jelikož se jednalo o bleskového draka, kontakt s vodou mu neskutečně ubral. A po pár hitech bylo povšem. Žeby? Yes! Jo! Po zabití draka a vylutění této lodi se pokračovalo dál, dokud se před námi neobjevilo tohle. Koukej na to, kámo.
Kámo, to je. Tento voják v místní vesnici mi nabídl, že mě za pár emeraldů naučí novou bojovou dovednost. Takže jsem samozřejmě i hned zaplatil a získal tak novou schopnost jménem Armament Haki, která mi při držení pravého tlačítka během útoku přidává 50% damage. A ještě k tomu mi snižuje damage, který dostávám skoro o polovinu. A to dává o 50% víc damage ten útok. Ty kráso, tak to je hustý. Toto byla zatím nejlepší schopnost, kterou jsem kdy viděl. A abych tento nový skill otestoval, vyrazilo se na průzkum té obrovské struktury vedle vesnice. Loot nahoře ale nestál absolutně za nic. A jelikož jsme cestou nenašli žádné pěkné místo a měl jsem nyní skoro 90 levelů, rozhodli jsme se navrátit domů a začít pracovat na vylepšení našich věcí na epickou raritu, abychom se konečně mohli postavit pánu kouzel Skeleton Overlordovi. První, co bylo potřeba sehnat, byl drahokamový prach, takže jsem vybral pár slabých nebo nepotřebných drahokamů a rozdrtil je kovadlinou. Yes, gem dust, výborně. Dále jsem vzal všechny netherite skrepy a udělal z nich ingoty a s nimi vyrobil tento reforging table, pomocí kterého je možné aplikovat jakoukoliv raritu na naše vlastní věci. Každopádně, abychom mohli materiál z těch určitých rarit nalezených věcí dostat, musel jsem ještě vyrobit tento salvaging table. Také jsem si vyzvedl všechny odměny za splněné sidequesty a následně jsem do salvaging table naházel veškeré epické vybavení, které jsme měli a rozdrtil ho na tyto tajemné písky, což je právě ten materiál, pomocí kterého je možné vyrobit vlastní epické itemy. Než jsme se ale do tohoto pustili, bylo naším cílem získat co nejlepší enchanty, což mi ale sebralo docela dost levelů. A tak bylo na čase použít ten meč s enchantem Knowledge of the Ages. Pomocí toho jsem doslova do pár minut získal víc jak 100 levelů. A tak bylo konečně na čase se pustit do práce. Rozdrtil jsem úplně všechny nepotřebné drahokamy a začal s procesem afixace našeho vybavení. V ideálním případě jsem hledal variantu, která redukuje fyzický damage, přidává co nejvíce bodů armoru a přidává možnosti přidání posilujících drahokamů. Problém byl ten, že ne vždy jsem dostal to, co reforging table ukazoval, takže jsem musel proces několikrát opakovat. Nakonec se mi ale přes veškeré potíže podařilo získat naprosto šílené věci. Kámo, tak takovýhle věci, ty kráso. A tak jsem vše pospojoval dohromady a 89. den bylo naše brnění kompletně vylepšeno na epickou raritu. Zima byla konečně pryč a začínalo jaro, což bylo neskutečně super, protože to neustálé sněžení bylo docela dost depresivní. Naše kroky se ale nyní ubíraly k té velké boss aréně, neboť pomocí dropů z tamních bossů se dají vyrobit velice silné artefakty. Brácha doma pobral všechny potřebné materiály a tak jsem začal s vyvoláváním prvního bose. Jo, už. OK. O, je tady. Co to je za hudbu? No tak toto je... Tohle je jednoduchý. Bro se jmenuje D. Nice, pěkně. Všechny bossy bylo v plánu zabít minimálně dvakrát, abychom si artefakty mohli vyrobit oba dva. Yes, výborně. Z toho se potom dá vyrobit jedna taková velice dobrá věc. Tak, další boss. Bellringer. O, jo, je tady. Co to je? Cinka. Na koho budeš cinkat? Co to je za bossy, kámo, prostě? Hazí zvony. O. Ah! OK. Teď mi ubral půlku hápek. OK, tak konec srandy. Pojď zhoří. Yes. Nice, pěkně. Další boss. Dáme Fortuna. Co to je prostě? OK, ale tenhle bere, kámo. Tak tohle není taková srandy, jak jsem si myslel. To je ta kostka. Jo. Oh shit, OK. Tak to není vůbec jednoduchý, kámo, ale. Pozor. Pojď. Jo. Yes. Yes, nice. Mamu, ty kráso, kámo, kdybych neměl těch 20 HP, tak jsem mrtvý normálně. No tak jo. Ze všech bossů byl asi nejnebezpečnější takzvaný bezejmenný král. Jo. Yes. O, je tady. OK. Kámo, já mu krpé málo. Ty vole, kámo. Oh shit. OK, tak tenhle ten actually dává damage, pozor. Ty vole. Oh shit. What the fuck? Tak to je extra. Pozor, střílí blesky nějaký. Nicméně nakonec jsme porazili i jeho a po smrti z něj vypadl tento bleskový oštěp. To půjde, pojď už je skoro po něm. Yes. Nice. OK, on dropl tady tohle, kámo, koukej. Kam? Ten jeho oštěp. Ty vole, jsi ubral úplně ranec. Fakt? Jo, co dělá to pravý. Oh, WTF, ono to má abilitu nějakou. Ty kráso. Doma jsem si opět vyzvedl všechny odměny a v tuto chvíli už jsme oba dva měli více jak 15 monster coinů. A to znamenalo jediné. 6 monster coinů, kámo.
Můžeme si odemčít černý trh tím pádem. Nice. Ty krása, tak to bude něco, ale přeci uděláme tady tyhle ty přívěsky. Po získání posledního potřebného boss dropu jsem se tedy pustil do práce a začal s výrobou posilujících artefaktů. Yes, Bone Raker. To dává plus 2 attack damage, kámo, tady tenhle ten artefakt. Tak, Slicer's Dice. A tady tohle to dává možnost, že útoky prostě budou čas od času dávat nějaký větší damage, kámo. Je to úplně random, ale můžeš prostě dát větší damage. Ace of Iron občas prostě může vyrušit úplně přicházející útok, kámo, takže prostě občas nedostaneš damage úplně. Takže blokneš to v podstatě. Jo, naprosto insane. Naprosto insane. V rychlosti jsme ještě dáme Fortunu zabili dvakrát a mohl jsem tak artefakty vyrobit i bráchovi. No, tady kostka a tady Ace of Iron. Ještě jsem si přidal nějaké enchanty na helmu a nyní bylo konečně na čase odemknout černý trh. Tak, submit. Yes. A teďka je otázka, co si chceme vzít. Černý trh nabízí neskutečně silné zbraně, které je jinak v podstatě nemožné získat a každá z nich je naprosto šílená. Každopádně po chvíli rozhodování jsme se oba dva rozhodli pro stínovou katanu jménem Satsujin. Satsujin, let's go. OK. Šedou katana, kámo. Tak to vypadá naprosto extrémně dobře, kámo. What the fuck? To vypadá clean jak svině, kámo, prostě. To je clean divé, jak běhá, jak s ním běháš ještě. Jo, jak ninja. A když to máš zatáhnutý, tak divé, dešuješ. Jo, dešuješ, když podržíš levý tlačítko. Kámo, to je naprosto insane. Následně zbývalo naše brnění vylepšit na netherite-ové. Yes. Full netherite. Kámo, vidíš, jak to vypadá? Jo, kámo, jak nějaký královský brnění. Ne asi. A hned potom ho vybavit přídavnými magickými drahokamy. Base Current HP Damage drahokamy jsou snad nejvíc OP věc, neboť čím více má protivník životů, tím větší damage s těmito drahokamy dáváme. A tak jsme právě těmito drahokamy zaplnili veškeré naše sloty, na svůj meč jsem přidal tento Armor Piercing Gem pro větší útočnou sílu a následně zamířil mé nové vybavení otestovat a také nafarmit levely pro vylepšení té stínové katany. Já všechno one-hituju, kámo. A ten krumpáč kope 3x3. OK, tak tohle bude velice jednoduché. Krumpáč kope 3x3, ale kope hrozně rychlá dává. Já všechno one-hituju, kámo, díky těm gemům. Hele, tady nějaký kouzelník, co to je? Kámo, tak to je crazy. Já všechno one-shotuju. Absolutně všechno one-shotuju. Děláš si srandu. Já taky. Kámo, já mám prostě během pěti minut, vole, možná tak během 2 minut, mám skoro 100 leblů zase. To je naprosto crazy, 100 leblů prostě za 3 minuty, kámo. To je fakt jako vtip. U sochy bohyně jsem za získané Spirit Orby nakoupil další přídavnou staminu a následně se pustil do enchantování svého Satsujinu. Takže Sharpness 3 a Sharpness 3 je Sharpness 4. Sharpness 4, takže Sharpness 5, Critical Strike 3. Jo, Critical Burst, ano. A Critical Burst spojím na 4 a pak si tam ještě dám Mending. A nedám, mám málo levelů. Levely ale díky mému meči absolutně nebyly problémem. Takže jsem si vždy jen odskočil do té věže a během pár minut mohl pokračovat v enchantování. Sharp 4 knížka. Ne, já jsem to enchantnul na meč. Tak já to zkusím skrapnout. Jo, Sharp 4, let's go. 4, Sharpness 5. 40 levelů na Sharpness 6, OK. Hned jsem zpátky. Kámo, Sharpness 6. Nice. Yes. Protection 5 kalhoty. Když jsem byl s Enchanty spokojen, vylepšil jsem Satsujin na epickou raritu a právě toto byl ten zlomový bod mezi tím, kdy nás mohlo zabít téměř cokoliv, na to, že nás v tuto chvíli nemohlo jen tak něco zaskočit. 19,45 damage, kámo. To je šílený. Jediná nevýhoda našeho brnění byla jeho omezená enchantovatelnost, protože některé další sety se dají vymaxovat až na Protection 8 a spoustu dalších enchantů k tomu. Každopádně i tak jsme s naším vybavením byli více než spokojeni. A tak se 94. den ráno vyrazilo vstříc dalšímu bossovi, kterým nebyl nikdo jiný než Lord of Sorcery, Skeleton Overlord. Lord of Sorcery. Předtím jsem si na něho netroufal, ale s tímhle vybavením, kámo, musíme prostě ho zabít. Bacha, tady jsou ti ohnivý čarodějové všude. O, už po mně útočí. Pojď, posekáme tady tyhle ty, protože tím nás tady strašně otravovali. Dívej, já dešu. Dobrý, to by mělo být v pohodě. Tak, pojď. Lord of Sorcery. Bacha, už něco čaruje. Pozor, co to je? Oh shit. OK, ono to vybuchlo, kámo. Pozor. On actually bere jak svině.
Kámo! Kámo! Dívej, right click hit. OK. S našimi novými věcmi jsme teď mohli pána kouzlu doslova farmit. Já se ho chci taky zabít. Dívej. Dívej, on se respawne. A dívej, co mu dávám, jo? Ty kráso. Tak bacha, teďka já solo. Damage, který jsme dávali, byl naprosto šílený. Ale i tak jsme se stále museli mít na pozoru před některými jeho útoky. OK, OK. Kámo, ještě s tou abilitou od toho garda. No však jo. Nemá absolutně šanci. OK, ale OK, tak tímhle mě ubral dost, kámo. 6 hápek dole. Ty vole! Ty vole, OK, OK, OK. Tak pojď. Získali jsme tak další magické oko. A když jsme se Soumrakem vraceli domů, objevila se pod námi další nemrtvá armáda. A tak jsme chtěli využít příležitosti, neboť pomocí jednoho z dropů této armády se dá vyrobit další magické oko. A také jsme si chtěli užít neskutečně krásné animace naší nové zbraně. Kerberus. Cože? What the fuck? Tak to jsem ještě neviděl, kámo. Co to je? On vplyve oheň. Tak pojď. Já potřebuji manu. Nice. Kerberus mrtvej, dobrý. Oh, what the fuck? Co to bylo? Bohužel se nám potřebný artefakt získat nepodařilo, a tak jsme se po příletu do základny rozhodli si trochu odpočinout a věnovat se nyní plnění questů od vesničanů, neboť podle cechmistra jedno z magických očí mají ve své péči právě klerikové. Ovšem, abychom s nimi mohli obchodovat, museli jsme prvně získat dostatečně dobrou reputaci, ale hlavně také obchodní smlouvu do klerického cechu. První quest mě zavedl na vzdálené strašidelné místo, kde se prý měla vyskytovat nějaká anomálie, kterou jsem měl prověřit. Tam jsem narazil na tohoto člověka, který byl údajně vlkodlak, a k jeho vyléčení prý potřeboval zlaté jablko. Ale když jsem mu ho dal, stalo se tohle. Co? What the fuck? What? Co to je? Počkej, jak slyšíme ještě další. Na, vem si jabko. Aha, tak týpkovi to je asi jedno. Tak pojď. Ty kráso. OK, tak to chápu, že to bylo strašidelné místo. Margarita mě za 15 emeraldů naučila, jak používat kartografy table, a v další vesnici mě tento voják za 20 emeraldů naučil novou bojovou schopnost, kterou byla Pain Anticipation. A tato schopnost redukuje damage, který dostávám, až o 40%, a v budoucnu mi několikrát zachrání život. Další voják mi dal za úkol zachránit ztracené dítě a přivézt ho ze zajetí zpět do vesnice, ale k tomuto úkolu jsem se vrátil až později a vyrazil otestovat svou novou bojovou schopnost a na farmy nějaké emeraldy pro další questy. Tristan po mně chtěl balík slámy, za který jsem dostal tradeovací smlouvu k farmářské gildě, a tento voják mě za 20 emeraldů naučil bojovou schopnost blokovat, kterou jsem ale nevyužil, protože se mi více líbila ta armament haky, která mi dávala přídavný damage a navíc byla nabindovaná na stejné tlačítko. Po nafarmení dalších emeraldů po mně Jane chtěla vyrobit nový kuchyňský nůž, za což jsem dostal kontrakt k řeznické gildě, a potom po mně Kim chtěl nějaká dýňová semínka, za která jsem ale nic nedostal. V tuto chvíli je asi také dobré zmínit, že někteří vesničané jsou tak trochu zákeřní a v některých situacích vás mohou dokonce skemnout. No a to se mi stalo hned dvakrát po sobě, ale tohoto vesničana hned v zápětí sežrali hyeny. Potom jsem ale narazil na vesničana Briana, který si ze mě vyloženě dělal srandu. Týpek si doslova navymýšlel 4 různé věci, které jsem dohromady zháněl asi 20 minut, a když jsem mu je konečně sehnal, řekl mi tohle. To si děláš prdel, vole. Takový skem. Já mu tady půl hodiny nosím věci, kámo, on mi prostě řekne, že mi nic nedá. Borec mi prostě začal vyhrožovat, že na mě zavolá stráže, pokud nevypadnu. Takže to se opravdu vyplatilo. No a aby toho nebylo málo, Lorenz mi výměnu za oko golema Bahrinmula nedal nic jiného než kupu redstoneu. What? Kámo, dělají si srandu tady ti týpci. V tuto chvíli jsem byl z vesničanů slušně řečeno trochu na nervy. Každopádně potom se mi konečně podařilo najít klerika, který mi výměnou za Ghast Tear prodal obchodní smlouvu ke klerické gildě. Takže jsme se v budoucnu mohli pokusit s nimi vytradovat jedno z posledních magických očí. Yes. Plněním questů jsem pokračoval několik dalších dní a moje reputace se zvýšila natolik, že mi někteří vesničané dokonce začali nabízet legendární zbraně z černého trhu, jako byla například sekera Torment nebo kopí Agonie. Úkoly, za které mi tyto zbraně ale nabízely, byly nesmírně těžké a navíc jsme je úplně nutně nepotřebovali, takže jsem se pro teď věnoval spíše hledání vhodného místa pro naši novou základnu, protože jsme se už před nějakou dobou chtěli přestěhovat.
No a nedaleko od toho města jsem našel tuto tropickou vesnici na úpatí džunglového kopce. Nejenže to bylo krásné místo samo o sobě, ale v okolí byla i hromada nesmírně zajímavých zvířat a také zde rostly velice vzácné mahagony, takže bylo jasné, že naši novou základnu postavíme právě zde. Tentokrát jsem ale vzhledem k tomu, že nám minule zmizela celá střecha, neměl v plánu nic stavět ručně, a tak jsem vyrobil tento schematický kanon a stůl a následně vyrobil tento blueprint, na který jsem nahrál návrh základny, kterou jsem chtěl postavit. Jen bych rád řekl, že tuto stavbu jsem nenavrhoval já a v popisku bude odkaz na týpka, u kterého jsem ji našel. Nicméně se mi líbila natolik, že jsem ji prostě musel mít i ve svém světě. Když bylo schéma vytištěno, zvolil jsem místo, kde ji pomocí tohoto kanónu postavím a následně si pomocí gunpowderu a knih vytiskl kompletní seznam bloků, které budou ke stavbě potřeba. No a když bylo toto hotovo, jediné co zbývalo bylo tyto materiály sehnat. A nepřeháním, když řeknu, že to zabralo doslova hodiny. Naštěstí můj krumpáč díky epické raritě kopal v rozměru 2x3 bloky, což mi práci neskutečně ulehčilo a také se díky mendingu sám opravoval, takže všechen potřebný deep slate jsem získal poměrně rychle. Další na řadě bylo vykácení větší poloviny smrkového lesa a po natěžení potřebného dřeva jsem se pustil do výroby technických bloků a všemožných ozubených kol, nicméně upřímně tyhle ty technické módy naprosto nesnáším. A jak můžete vidět, v tuto chvíli mi z toho už opravdu hrabalo. Dnem i nocí jsem zháněl potřebné materiály, ničil hromady nástrojů, prokopával hory skrz naskrz a přemnožoval ovce, no a když byly všechny materiály konečně pohromadě, spustil jsem samostavěcí kanón. To, kámo, to je super, kámo, to prostě staví samo. Teď už zbývalo jen čekat, každopádně během toho všeho zmatku se mi nějak podařilo ztratit můj luk. Tak. A rád bych ti představil naši novou základnu. Díky novému updateu také naše katany změnily texturu a místo Satsujinu se teď jmenovaly Hanafubuki. A upřímně se mi tato nová textura dost líbila. Teď, když byla naše nová základna hotová, už zbývalo jen přestěhovat všechny věci. A tak jsme nestráceli čas, položili Waystone a pustili se do práce. Všechny potřebné itemy jsme rozstřídili do truhel a jako poslední ještě zbývalo přestěhovat náš bylinkový záhon, neboť díky vzácným mahagonům, které tu rostly, jsme nyní měli možnost si vyrobit ta nejrychlejší magická košťata. A po sehnání všeho potřebného jsem se tak pustil do práce. Tak ukaž moudrá kniho. Netherite ingot, 2 mahagonové logy, 2 obilí, 2 lahve krve a kořen mandragory. Tak, kořen máme tady, tak pojď. Ho, yes, mahagonový koště. Let's go, nice. Tak, tady to máš bro, nový koště, tohle by mělo lítat extrémně rychle. Ukáž? OK, tak to je úplně něco jinýho, kámo. Když tam byl ten enhanced. Ty kráso, tak to sviští neskutečně. Po získání nových košťat jsme zamířili do města k cechmistrovi, který nám sdělil, že další oko hlídá již stovky let boss jménem Sentinel Knight. Ovšem po novém updateu se nám v F3 neukazovaly souřadnice ani světové strany, takže jsme absolutně netušili, kudy se vydat. V rychlosti jsem tedy zamířil do podzemí pro nějaké pavučiny, pomocí kterých jsem následně vyrobil tento Explorer's Compass. Nicméně než jsem se k tomu dostal, stalo se tohle. Nice! Co? Co je? No, hitnul jsem 1% lootpiňátu. A co to znamená? What? Děláš si srandu? Ne, tohle to znamená. Co rozdělal děláš? Prostě na džemy. To si děláš srandu a to jsou base current HP damage džemy. Ano. OK, kámo, jestli ty džemy jdou nějak pospojovat nebo vylepšit, tak jsme právě totálně vyhráli. To nemyslím, že jde spojovat, ale... Jau, what the fuck? Co to bylo? Hitting an exploding bomber. Já jsem zasviněnej úplně. Tak to je opravdu humus. Yes, Explorer's Compass. Nice. A teďka můžeme vyhledat jakoukoliv strukturu chceme, kámo. Sentinel Knight, Sentinel 3. Yes. Jo, mám to. Vím, kud máme jít. Hahaha, let's go. Tento kompas nám umožňuje vyhledat jakoukoliv strukturu v okolí až 10 000 bloků, což se extrémně hodilo a navíc nám to ušetřilo hromadu času. S východem slunce se tedy vyrazilo na cestu a nad ránem dne 130 jsme dorazili k rytířově obrovskému stromu. Yes, tady, Sentinel Knight, vedle toho přímo. A jo, vidím nice. Strom už obrovský. Tak to je brutální strom. Ty kráso. To obrovský. Tak co rytíři, kde máš oko? OK. Kamu nic neberu, co to je? Opatrně.
Bacha. Rytířovo brnění se zdálo být velice silné, ale daleko zajímavější byl jeho meč. Wow! OK, kámo, on má nějaký úplně brutální meč, vidíš to? Proti našim katanám ale neměl nejmenší šanci a po chvilce bylo po všem. Co to bylo, kdo to udělal? Aha. OK, kámo, ale nemá šanci. Yes. Mrtvé. Nice. Sentinel Sword, Sentinel Knight's Key. Ah! Kámo, ta speciální abilita. Po tom, co padl z něj, ale kromě meče, vypadl také tento klíč, pomocí kterého jsme magické oko mohli osvobodit z jeho spícího stavu. OK, jo, my to oko musíme osvobodit tady z toho pařesu asi. Yes! Jo. Guardian nice. Eye, let's go. Viděl mnoho válečníků, jak se utopili v hlubinách moře. Po získání oka jsem rytíře vyvolal ještě jednou pro získání achievementu a ačkoliv byl souboj otázkou pár sekund, musím uznat, že nebýt našeho vybavení, tento boss by nás absolutně zničil, jelikož rychlost jeho útoku byla naprosto šílená a i se všemi perky mi ubral celá 3 srdce. Po příchodu do vesnice nám cechmistr oznámil, že se blížíme ke konci naší cesty a dal nám mapu k poslednímu strážci, kterého jsme ale museli vyvolat tímto svazkem vlasů. No a tímto strážcem nebyl nikdo jiný než samotný Fire Giant. Prvně ale bylo naším cílem přivést do vesnice to ztracené dítě a tak se podle mapy vyrazilo na cestu a na moři jsme narazili na tuto rybářskou vesnici. No hele, tady nějaká ta, nějaká námořní vesnice. Posádka. tenhle ten nabízí tu stejnou zbraň, kterou máme, to Hana Fubuki. WTF? Tak škoda, že už to mám, kámo. Brzy potom se nám podařilo k lokaci dorazit a tak jsme se pustili do práce. Jo, tady to je. OK. To víš, jo. Jo, tady je malej. Ne, oni ho zavřeli do kompostu. Tady je, v kleci v kompostu. Jo, Halloween, OK. Teďka musíme vykopat bezpečnou cestu nahoru. Pojď. Tak teďka potřebuju, abys našel nějakou vesnici, co je nejblíž odsud. Já s ním tady počkám. Musíme dovést do vesnice. Jak fičík, OK? Jo. Ne, ale musíme to sjednout před západem slunce, kámo. Jak to bude v háji. Říkal jsem si, jak rychlé a lehké to bylo a těšil se na slíbenou odměnu. Jenže, jak už bývá zvykem, dostali jsme za tenhle quest úplný prd. WTF? Děláš si srandu? Hej, tak to si děláš srandu, ne? Kámo, no tak to je super. Tak to byl opravdu výživný quest, jakoby jsem moc rád, že to takhle funguje. Tento vesničan mi každopádně slíbil odměnu za to, když mu přinesu jeho ztracenou sekeru. A cestou jsme narazili na toto obrovské obchodní středisko, kde jeden z vesničanů prodával mapu k nějakému obrovskému městu, což nás samozřejmě taktéž zajímalo. K večeru jsem ale pod sebou zahlédl tohle. What? Co to je? Vidíš ho? Jo. Oh! What the? Nejde hitovat, kámo. Jo, dobré. Nice. Stuff of destruction. Oh, ha, ha! Kámo, co? Po získání magické hole jsme konečně doletěli k místu, kde se ta ztracená sekera měla nacházet, jenže celé místo se jen hemžilo hladovými tygry. A k tomu se stalo tohle. Jau. To jsou tygři, kámo. Bacha. Zase ne, se zase na mě točí tygr. Drak! Ten drak je nad náma, útočí na nás! Nade mnou, přímo nade mnou. Rychle jsme se tedy vydali do podzemí najít tu ztracenou sekiru a chtěli odtam co nejrychleji vypadnout. Každopádně jsem se prokopal až úplně k bedroku a sekira nikde nebyla, ale cestou jsem narazil na něco úplně jiného. Mámo, co to je? Koukej, tady nějaký vchod do něčeho. To je jak nějaká stavba, nějaká budova podzemí. O! WTF? Tam dole portál. A jo, vidím, a jo, zapálenej. Co to sakra je? O! Vidíš to? A jo! What? To je drak? Kámo, co to je? Kámo, rychle jabka! To si děláš srandu! Co to sakra je, kámo? Mysleli jsme, že se před drakem v podzemí schováme, ale místo toho jsme tam narazili na dalšího. Ty vole! Dáš si srandu, kámo. Naštěstí se mi podařilo tu stvůru rychle zneškodnit. Yes. Nice. Co to bylo, kámo? A tak jsme se v rychlosti podívali, co se skrývalo za portálem, který se v jeskyni nacházel. Dobrý, zajímal jsem Gasta, ale tady ten boss, on nadhazuje jak svině, bacha. What the fuck? On tě vyhodí úplně vysoko. Oh. Yes.
that. Oh, what? Tento meč byl naprosto šílený. Každopádně byl pouze ze zlata a tu ztracenou sekiru se nám nikdy najít nepovedlo. No a když jsme potom podle mapy doletěli tam, kde se údajně mělo nacházet to obrovské město a nebylo tam nic jiného než prázdná louka, vykašlali jsme se na veškeré questy a zamířili k poslednímu strážci magického oka. Jo, blížím se, jsem u toho. WTF, to je kráter nějaký obrovský. OK, dej si hlavně, přichystej si totemy, kámo. Tohle se bojím, že nebude tak jednoduchý. Tak, svazek Fire Giantových vlasů. Tak jo, můžeme? No, pojď. 3, 2, 1. Oho! WTF! Fire Giant nestrácel ani sekundu a vrhnul se rovnou po bráchovi. Pozor. Kámo, ten je naprosto obrovský! Prvnímu útoku se mi podařilo vyhnout, ale jeho druhý úder mě zasáhl plnou silou. Ty krávo! OK, pozor. No a aby toho nebylo málo, naše zbraně mu téměř nic nedělaly. Kámo, já mu nic neberu skoro. Tvo, to mě odkopl pryč. Pozor. Ty vole! V tuto chvíli mě naživu držela pouze schopnost Pain Anticipation, kterou mě dříve naučil jeden voják. Jenže pak se stalo tohle. Jo, on má slabý místo v kotníku. Pozor. What? Kámo! Pralek svině. Jeho údery byly naprosto zničující, ale i tak se nám podařilo jeho život srazit na polovinu. Pojď, kotník. Ty vole. Jo! Bacha. Yes, spadl! Fire Giant začal nekontrolovatelně explodovat. Co dělá? Co dělá? WTF? Ohoho! Vidíš to? Co to sakra je, kámo? Víme, proč se mu říká Fire Giant. Ty krávo, co to je, kámo, za kouli? Ty vole. Gigantický. OK, tohle... Ty vole! Ty vole! Pojď. Bacha, zase ta koule. Ty krávo, kámo. I přes veškeré komplikace se mi ale podařilo zasadit finální úder. Pojď, to už dáme. Yes! Poslední ze strážců magických očí byl mrtev a desáté Ender oko bylo naše. Jo, hezky. Oko chamtivého krále, který skonal v samotě, legenda praví, že přinese nekonečné bohatství jeho majiteli. Krom magického oka z něj ale také vypadla tahle věc. Ty kráso. Ale upečem si trochu bizonního masa, kámo. Po poražení Fire Gianta jsme se vydali hledat nejbližší Waystone, abychom se mohli vrátit domů. Jenže cestou se stalo tohle. Ne, mě se rozbilo koště. Ne. Jak rozbilo? Mě se rozbil zameták. Potřebuju help. No, já mám ten tvůj ještě. Yes, prosím. Ale rozbil se. Za tady zahodí. Už to hodilo tak daleko. Já nevím. Po opravě koštěte jsem si ale před námi všiml tohoto. Kámo, co je ta pyramida tady? To je crazy úplně, to je obří. Hej, tak to je šílený. Oh, what? Já jsem dostal mining fatigue. Tak co děláš? Tam vevnitř něco je? A jo, taky, aha. Tam musí být nějaký ten Elder Guardian. Tam je nějaký boss, kámo, nebo něco. Prozatím jsme pyramidu nechali za námi a pokračovali dál, než se před námi objevila tato obří stavba. Oh, podívej se na to, co to je? Podívej co to si. Je, kámo? Co to je palác? What? Toto byl Shirazův palác. Enter Sandman. Hej, tak to je ale nádherný, koukej tady ta třešeň. Jedna z největších staveb v celé říši. A tak nám bylo jasné, že vevnitř se muselo ukrývat naprosto nezměrné bohatství. Aha, zombíci. Tady jsou spawnery, kámo! Co to je? Co to spawnuje? Poklady tohoto paláce ale byly silně střeženy, což jsme záhy pocítili na vlastní kůži. Tam je další spawner. Tady další, kámo. Kámo, pojď ke mně. Tady je obrovský akvárium prostě. A jsou tam nějaký ryby? Nebo je tam něco? Třeba tam nic nevidím, jo. Co když tam bude něco schovaný? Počkej, já se tam podívám. No jasně, že tady je čestka, hele. První diamant tady je, emeraldy, zlato. Okay. Pomocí našich katan jsme se ale prosekali až do horních pater, kde již byly podstatně lepší věci. Každopádně i tak jsme tušili, že hlavní poklad bude stále někde ukrytý. Oh, co to je za schody tady? Bacha, zničte spawnery. Je tady hrozně moc věcí. Nice. Hele, tady je hnedka další věž vedle. Z obsidianu, cože? Tak tady jestli něco není, kámo, v tomhle? Oh, no jasně, tady to říkám. Tady jsou diabloty, kámo. Vidíš to? What? A čestka. Konečně se nám podařilo velký poklad najít. Podívej se, kolik tady toho je. OK, no jasně. Ty krása. Aha. Speed 4 Regeneration 6.
Stále nám ale zbývalo prozkoumat tu nejvyšší věž, ze které se ale ozývaly tyto podivné zvuky. Kámo, co to je za zvuky? Slyšíš to? No slyším nějaký zvuk, ale nevím odkud jdou. Tady z toho velkého, z té velké věže jakoby mi přijde. Počkej, půjdeme ze spodu, ať tam nespadneme do něčeho. Tady to je, tady něco vrčí. A v tom jsme to spatřili. Tady, co to je? What? Viděl jsi to? Jo, kámo, já jsem si toho vůbec nevšiml, no to úplně spadlo. Co to? Podívej se, ono se to vynořilo tady. What? Uj. Co to a další? Kámo, what the fuck, oni berou jak prase. Kolik jich tady je? Celé místo se jen hemžilo písečnými červy. Jo, pojď, je další! Lupě. Kámo, oni lezou ze země úplně všude. A jo. Jestli jednoho mám. Pěkně, další pěkně, mrtvej. Další mrtvej. A tady ještě jeden. Dead. Nice. Kde Robert seš, kde seš? Jo, tady další. Robert. Nahoře jsou další. Kámo, na mě to hodilo nějaký bodliny, tady jsou bodliny. Kde? Pode mnou, kámo, mě... Pode mnou to spawnilo bodliny prostě. WTF? Pozor, jich tady strašně moc. Kámo, mě to nehrozuje úplně. Další dva. Ty vole. OK, to by měly být všichni snad. Samotné vybavení z paláce nám ale v tuto chvíli k ničemu moc nebylo, ale alespoň jsme získali spoustu cenných surovin a drahokamů a tak se po vybrání všech věcí vyrazilo na průzkum i té obrovské pyramidy, kterou jsme předtím našli. Jo, tady to je. Hele, ale z vrchu tady byla díra, podívej se. Jo, tady. Pojď, skočíme tam vrchem. Oba jsme tedy skočili přímo do středu pyramidy a průzkum tak mohl začít. A mumie tady jsou ty. V horních patrech se ale nezdálo, že by něco bylo. A tak jsem se i přes omezené kopání prokopal o patro níž. Podívej se, tady jsou sochy nějaký. Ze zlata. No. Dole byla celá síť úzkých chodbiček s nejrůznějšími pastmi. Eventuálně nás ale naše kroky dovedly tam, kde jsme začali. A tak jsme prostě instinktivně zkusili vykopat modrý blok uprostřed místnosti. No a to, co jsme tam dole našli, ani jeden z nás nečekal. Jo, tam jsou česky, hele. Diamanty. Old Eye! Kámo, našli nice. Jsme oko! Nice. Legendy praví, že toto oko patřilo jednomu z největších písečných červů. O existenci tohoto oka ani jeden z nás nevěděl, nicméně to bylo velmi příjemné překvapení, protože nyní nám už zbývalo jen získat jedno poslední oko. Tak ukaž, co máme tady. Další! Druhý! No, jaký ty máš štěstí, já to mám hlouposti sami. Po tomto nálezu jsme chtěli pokračovat zpátky k domovu, ale brácha měl trochu problém se z pyramidy dostat. Co děláš? Nechci ven, ale nevím, jo. Co to bylo? Můžeš mi říct, co děláš? Já bych rád vyletěl. Co? Máš podprdelý vrtulu, vole. Já bych rád jako vyletěl, víš, protože já nemám boky. To prostě nejde. Zase se to pod tebou točí. Nakonec se nám ale podařilo obří chrám opustit a tak jsme zamířili do nejbližší vesnice a tam navštívili místního cechmistra. Zdravíčko. Ten nám řekl, že jsme zabili všechny strážce magických očí a pokud jich již máme všech 12, máme se nyní vypravit hledat Stronghold. Stále nám ale ještě jedno zbývalo. A i v případě, že bychom získali všech 12 magických očí, jsme si dali za úkol to, že předtím, než do Strongholdu vyrazíme, očistíme svět od všech monster, která byla pradávným bohem povolána. V rychlosti jsme ve vesnici doplnili zásoby jídla a pokračovali v cestě k domovu, než se před námi objevilo tohle. O, koukej, co je před náma. Kaš. Co to je? A jo? Tady spadl meteorit, kámo. No, vypadá to tak. A tam je uprostřed něco svítivého, podívej se. Jo, nějaká kostka. Počkej, tak na to si koukneme. To je přeci Fortnite toto. Fortnite Kevin. To je Kevin. Kam, to je obří. Já si myslel, že to je další ten Fairgiant kráter. No, to je menší. Jo, ty krása, a co to je tady tohle? Když jsem se ale kostky uprostřed kráteru dotknul, stalo se tohle. What? No! Počkat. Z kostky se vynořil obří mimozemšťan. Tak moment, Marťan, kámo, dáš si srandu? Já na něho nemůžu použít tu hůlku. Oh shit, ohoho. Ty kráso, co dělá, kámo, za útoky. Ty vole. On se portl. What? Marťan se bránil vší silou, ale za okamžik bylo po všem. Tak pojď, žer mimozemšťané. On se portl. What? On se tomu vyhnul, tomu útoku. Tak pojď. Kde je? Tady. OK, pojď Martane. Yes. Nice.
Po poražení z něj padl tento vesmírný drahokam, který nás ale moc nezajímal. Daleko víc mě zajímala tato obří krysa, ze které je možné získat esence. Dropla nebo ne? Nedropla. Ne, ale svině. V rychlosti jsme ještě vyřídili tohoto obra a pak si brácha něčeho všimnul. Kámo! Co? Pleť tím koštětem na led, kámo. What the fuck, to funguje jako loďka, jakoby. Jo. Děláš si srandu. Když jsme se vyblbnuli na ledu, pokračovalo se směrem k domovu, ale cestou se před námi objevil tento malý domek. Děláš si srandu, kámo, koukej, co jsem našel. Letím tady je domů, gatekeeper. Je tady u toho domu? Jo, ten dům, to je jeho. Toto byl dům strážce portálu, skrze který je možné se dostat do dalších dimenzí, jako je Everbright nebo Everdawn. Kde je ten portál ale? Jo, hele, tady ještě nějaká kůlna. Jo, tady ve zdi, koukej. Jo. O co? Scent of Minos? Co? Já mám nějaký smrad nějakého Minose na sobě. Kdo je Minos a proč smrdím jako on? To bude možná proč s tebou nechce mluvit, protože spáchneš. Ani se mnou nechce mluvit. Hello! Jo, už! On... Jo? On spal. A jo, fakt že jo, let's go. Po koupení zapalovaček portálu jsme ale něco zjistili. Já ty stony můžu vzít sebou. Jo? Yes, ty portál si můžu udělat doma pak. Nice, tak ha! To vem a letíme. Tak jsem ukradl celý portál, nazdar. Díky, dědo. Po příletu do naší základny jsem portál postavil do rohu místnosti, ale prozatím jsme si chtěli tak trochu odpočinout a hlavně naši základnu obehnat alespoň primitivními hradbami. Pro stavbu těchto hradeb jsem chtěl použít bloky, které by ladily s tropickým prostředím, ve kterém se nacházíme. A tak jsem začal s rozebíráním tohoto mostu, který stál opodál. Ta kačenka tady. Diamond! Block of diamond, prosím pěkně, je v tom. V čem? Ta kachničce, 4 bloky a diamantů. Co? Já si srandu? What? Že diamantový bloky, no. Kámo, tak tohle kdybychom našli na začátku, ty kráso. Když byl most rozebrán, bylo samozřejmě potřeba se seznámit i s místní zvěří. Jo! To je cute. To je úplně pěkný, kámo. A jak pípa? Následně jsem zamířil do podzemí pro nějaký cobblestone a cestou jsem narazil na tuto nádhernou jeskyni. Ty kráso! Já jsem se prokopal do nějaký krystalový jeskyně. To jsou ty korundový krystaly, který měl ten čaroděj v té věži. Jak se mu tam rozrostly. No a jen o kousek vedle těchto krystalů byly tyto rozlehlé katakomby. To se neskutečně hodilo, neboť celé tyto katakomby byly z různých druhů zarostlých cihel, což byl naprosto ideální blok pro stavbu našich hradeb. Během asi půl hodiny jsem rozkopal naprostou většinu těchto katakomb a když jsem tak konečně měl dostatek bloků, mohli jsme se pustit do ohrazování naší základny. V plánu nebylo stavět nic velkého, jen jsme prostě chtěli předejít neustálému spawnování monster v okolí a hlavně také v blízké vesnici. Ke stavbě jsem používal získané zarostlé cihly a to jak ze zbouraného mostu, tak z těch velkých podzemních katakomb. Zanedlouho se ke mně připojil i brácha a tak jsem mu ukázal, kde bylo mou představu hradby postavit a oba dva jsme se pustili do práce. Stavěli jsme bez přestávky až do západu slunce a pomalu se to začínalo rýsovat. Nicméně s příchodem noci se stalo přesně to, kvůli čemu jsme se do stavby pustili. What the fuck? Tady se spawnulo třeba 12 zombíků, kámo, teďka najednou. What? Přesně proto nastavíme ty hradby, jo. Tyhle hordy zombíků se společně s dalšími příšerami spawnovaly téměř každou noc, takže bylo v našem zájmu místo co nejrychleji zabezpečit. Když byla hrubá struktura hotová, začal jsem pracovat na detailech pomocí slabů a těchto kamenných špičáků, aby to vypadalo tak, že je vršek hradeb postaven z takových ostrých krápníků. No a při dodělávání posledních detailů brácha nakonec svým ohnivým lukem vršek hradeb zapálil a ten výsledek podle mě vypadal naprosto parádně. Hej, to vypadá fakt krásně. Večer bylo konečně hotovo a i když jsme se zkrášlováním naší základny nebyli zdaleka hotoví, chtěli jsme se nyní podívat do té druhé dimenze, ke které jsme předtím ukradli ten portál. Říkej, mám to rád. Říkej, líbí se mi to. Říkej, pokusím se. Říkej, udělám to. Mělo by se to mělo dát zapálit. Yes. Let's go. Ty kráso, slyšíš ty zvuky? Tak jdem. Toto byla dimenze Everdawn. Ty kráso. Dívej, tam je měsíc a tam vychází slunko jakoby. Ty jo, a to je nádherný. Hej, tady ty stromy, vidíš to? Aha. Počkej, tady ty fialový potřebuju. Počkej, tam je nějaký mob. Co to je? Jsou nějaký to... housenky? To jsou nějaký brouci úplně velký, vidíš to?
No, nebo brouci nebo něco. Ty kráso, ne, ono to je hostile. Utočí to. A je to silný, kámo, je to silný. Během toho, co jsme se mimozemským broukům bránili, nám ale něco došlo. Hej, já jim tady nic neberu, tyjo. No, jsou jako silnější. Tato dimenze má totiž své vlastní suroviny pro výrobu nástrojů a zbraní a naše věci z normálního světa zde mají doslova poloviční účinnost. Kope mi to strašně pomalu. Jo. Ty kráso, no tak tohle nebude tak jednoduchý asi. No a po chvilce na bráchu zaútočilo tohle. Au, co to je? Ohnivý brouk. Co to je? Jaká ohnivá beruška? A je úplně, zase taky uberu úplně málo. Kámo, s takovýma věcma bereš tak málo, děláš si srandu? To je extrém. Hej, tak tohle nebude vůbec jednoduchý, ale... Nasedli jsme tedy na naše košťata a rozhodli se, že se tu trochu porozhlédneme. A po chvíli jsem v dálce zahlédl tohle. Jo, tady před námi je věž, koukej. Let's go. To je první dungeon tady v této dimenzi, bych řekl. Vešli jsme tedy dovnitř a v prvním patře našli tyto speciální knihovny. Jenže celé toto místo mělo menší háček. Ty jo, to jsou nějaké... knížek. Speciální knížky, kámo. Lunar Bookshelf. What, já to nemůžu vykopat. To nemůžu vykopat taky. Děláš si srandu? Musíme to asi napřed dobít. Jo, to je možný, no. Jo, ano, tady nemůžeš nic žádný bloky. Čeká, tady je páčka. Tady je první patro, hele, kde seš? Něco se stalo. Páčka. Něco se pohne. A jo? Ano. Počkej, tady zkusím hýbat páčko a sleduj kolem sebe. Zatímco brácha hýbal s vypínačem, jsem prohledal celou knihovnu a za jednou z polic našel tuto truhlu. O, tady nějaký klíč. Ještě tři teda v tom štípe. A jo, taky mám jeden. Takže musíme najít tři klíče, aby jsme pak mohli něco asi odemčít. Našli jsme první ze čtyř klíčů, které jsou potřebné k dobytí této pevnosti a poražení entity, které tato věž patřila. Pokračovali jsme tedy do dalších pater a cestou sbírali všechny potřebné klíče. Hele, další čestka. Jest další klíč. Eventuálně se nám povedlo najít všechny čtyři a tak bylo na čase je použít. Aha, tady se to odemyká už nahoře. Jo, už našel jsi to? A jo, hned tady. Aha, čtyři. Yes, jsem tady. Už. Alchemist. Ty kráso. Tak, pojď alchemisto. Vládem, já mu skoro nic neberu, vidíš to? Já jo, kámo, celkem jo. Bacha, porti se taky. Padá strop. Tak pojď, já jsem taky kouzl. Nevidím. Alchemista se bránil silnými kouzly a doslova na nás zhazoval strop místnosti. Ne, já jsem spadl dolů. What? On tady udělal poison všude. Aha, dívej, místo vody je láva teďkom. What the... Je druhá fáze. Bacha, padá strop zase. Kde je? Tady je. I přesto všechno, ale po chvilce alchemista padl. Nice. Yes. Let's go. Po jeho poražení z něj vypadl jeho alchemistický stůl, který se později bude hodit k otevření portálu do dimenze Everbright. Nicméně kousek od věže jsme si všimli tohoto podivného stromu plného pavučin. Jo, tady, hele, tenhle ten strom s pavučinama. Co to je za suchý strom? Pavoučí hnízdo. Bacha, zdálo se, že jsme našli nějaké pavoučí doupě, ale sotva jsme slezli dolů, stalo se tohle. O, co to je? Tady nějaký bojovník zase. What the f... Další, před náma zase. Hej, to si děláš srdu, my jsme ani jednou nezabili. Další tady je! Ty vole, několikrát a právě mi srazil na zem. Vládně taky. Pavoučí bojovníci byli neskutečně silní. Čiž spawnery rychle, kámo. Oh, what? Kámo, co to je? Kolik bere? Hej, kolik jich tady je, kámo? Naše katany zde téměř nic nedělali a nebýt speciálních schopností od vojáků z vesnice, moc dlouho bychom tu nevydrželi. Skapte všichni, ty vole. Nakonec se nám je ale vymlátit podařilo a tak se mohlo začít s prohledáváním truhel a velice brzy jsme našli první ze čtyř klíčů. A tady spawner a čestka další. A klíč, poison dungeon key. Let's go. Ukáž. Yes, taky mám jeden. Po chvíli hledání, ale brácha našel další sestup dolů a tak nám došlo, že tento dungeon bude pravděpodobně rozdělen na několik pater, stejně jako ta předchozí alchemistova věž. Další klíč. Let's go. Jo, mám taky. Zanedlouho se nám povedlo najít klíč i ve třetím patře a tak už zbývalo sehnat jen jeden poslední. Mám to, našel jsem to. Jo? Jo. Aha, tak tady už nejdou nic ty pavučiny. Tady ty pavučiny jsou tvrdý. Aha. Dole se to jen hemžilo jedovatými pavouky, ale naštěstí se bráchovi podařilo velice rychle najít i čtvrtý poslední klíč. Mám další klíč. Kecáš. Mám všechny čtyři, pojď sem. Kecáš, kámo. Yes, já taky. No okay. Tak jdeme hledat. Teď už jen zbývalo najít místo, kam je všechny dát, jenže během hledání jsem uslyšel tohle. Co, tak to je? What? Musí to být někde uprostřed v tom případě.
Kámo, já jsem tady něco slyšel. Nějaký vrčení úplně. To bude někde tady. Mám dveře, nebo... Yes! Ne, cestu dolů mám. Yes, běžím. Schody dolů jsou tady zatočený. Let's go. No a na konci dlouhé chodby na nás čekalo tohle. To je nějaká pavoučí arena, kámo, tak to ne. Oh shit! Uj. Toto byl Archanarch. Obrovská zmutovaná tarantule, která má ještě k tomu schopnost plivat kyselinu. To doslova nic neudělalo, kámo. No a když se nám konečně podařilo k němu dostat, stalo se tohle. What? Já berem mu, ale malý. On je na stropě. Pavouk se pověsil na strop a začal všude kolem sebe plivat kyselinu. Yes, dosáhnu na něho, ale já mu skoro nic neberu, kámo. Tak jde na. Bacha, je na zemi. Spadl. On mě drží! Mě taky! Co to je? Zase! What? Bušili jsme do pavouka vší silou, ale naše útoky mu téměř nic nedělaly. Ne, teď drží mě zase! Já nemůžu nic dělat! On mě vysává! Kámo! Tato příšera byla extrémně otravná. Nejenže se svým savým útokem hýlovala, ale ještě k tomu vždycky potom vyskočila na strop. A jedole, tak pojď. Ne, zase mě vysává, pozor. Jeden hit po druhém jsme pavouka pomalu, ale jistě zabíjeli. Trpělivě odráželi jeho útoky a po několika dlouhých minutách se nám podařilo tuto bestii zabít. Hej, tak to je strašně otravný boss, ale tady toto. Pojď. Odporný pavouk. Yes. Jak umírá. Hnuse. Jak se klepe? Fuj! Nice. Kámo. Po jeho smrti z něj kromě jiného vypadla také tato vyvolávací runa, pomocí které můžeme vyvolat hlavního strážce této dimenze. Prvně ale bylo potřeba se z dungeonu dostat ven. A tak jsme vykopali tunel až nahoru a kousek před námi uviděli tuto vesnici. Tam je vesnice. Vesnice? A jo, ty kráso. Obrovská žába, tam tady žába. Dívej. To bylo zežrat ty brouky. Dívej na tu žábu. A jo. Haha, teropušník, ty kráso. Počkat, mám... Jo, já jí dávám tyto, ty vnitřnosti. Ty si možná můžeš ochočit žábu. Ale ona se jí nějak nechce jako nic. Jak si ho psa. To je žabus. Po krátké interakci s obří žábou se vyrazilo na průzkum vesnice a v jedné z truhel bylo tohle. Oh, what? Tady jsou epický helmy nějaký. Byly tam hned dvě epické helmy vedle sebe. Kdybychom do této dimenze šli hned na začátku, mohli jsme epické vybavení získat téměř okamžitě. Po průzkumu vesnice ale bylo v plánu najít nějaké otevřené prostranství, neboť poslední co zbývalo bylo poražení hlavního bose této dimenze, kterým byl Geld Slave Knight. Oh, bacha. Tak pojď, rytíři. Ty kráso. Oh shit! OK. Kámo, já nemůžu dělat. Rychle jeb to. Dal jsem mu. Ty kráso! Tam nic neberu skoro. Co tam to je? Neberu, kámo. Jeď je rychlej. Rychlost rytířových útoků byla naprosto šílená. Kámo, to je ten boss v Dark Souls. Po chvíli se nám podařilo jeho život srazit pod polovinu. Jenže pak se stalo tohle. What? Pozor! Ty kráso! Kámo! Pozor! Kámo! Musím dát jabko. Co to je? What? Ty vole! Ty krávo! Co to udělal? What the fuck? Kámo! Co to udělal? Viděl jsi to? Zase! Ty vole! Viděl. Co to je? What the fuck? Ty krávo! Gil svým obrovským mečem sázel neskutečná komba. A kromě toho tu byla také jeho kůž. Bacha! Ty vole! Kámo, co to má za samopal? What the fuck? Pozor. Rozhodně jsme se ale neplánovali vzdát a pomocí našich katan ho rozsekali na kusy. Yes, let's go. Oho, kámo, z něho padl jeho meč. Podívej, jak je to obří. A to dává 16 damage, kámo. Jen tak sama o sobě. Po zabití rytíře jsme vyrazili na koštětech směrem k portálu, ale cestou jsme narazili na další věž, no a v jedné z tamních truhel jsem našel tohle. Chleba. Děláš si srandu? Kámo, tady je legendární item. Co to je ale? Koukej, to je legendární sekira. Aha. Kámo, chápeš to, že kdybychom my do téhle dimenze šli ze začátku, tak máme od začátku legendární gear. Toto byl naprosto klíčový nález. A tak jsme se před odchodem rozhodli prohledat veškeré struktury v okolí a doufali, že legendárních věcí najdeme víc. V této věži jsme sice to štěstí neměli, ale potom se před námi objevila další vesnice. Yes! Zlatá? Jo, další. Legendary. Ne, ukažte. Tak v tom případě, ta je moje. Já si srandu, kámo. Jo.
Co to je? Kámo, až to pokládá torčky za cenu 6 durability, koukej. No to... Když klikneš pravým. Hej, to je insane. Prohledávali jsme každou strukturu, která se dala, a u jedné z vesnic jsem našel další tu velkou žábu. A žabus. Ještě nemám nějaký ty? Jo, mám tady broučí vnitřnosti. Yes! Oh, kámo, na ní můžeš dát sedlo, proto na ní nejde nic jako to. Jí ovládat bez sedla, koukej. Můžeš skákat? No já nemám sedlo, že jo? Nemáš sedlo nějaký u sebe? Co? Čo? Děláš si srandu, kámo. Tak to je crazy. Ne, ono mi zdrhá. Ej, žabus, sem. Náš portál byl ale bohužel moc daleko na to, abychom žábu mohli vzít sebou. Ale momentálně nás stejně spíš zajímaly ty legendární věci. Mohli jsme si totiž nyní vylepšit první věci na mytickou raritu. A tak jsme si oba dva vyzvedli odměny za zabití dalších bosů, což každému dalo dohromady celkem 17 monster coinů. A tak jsme si mohli znovu odemčít černý trh. Byl to opravdu těžký výběr, ale po chvíli rozhodování jsme si oba vybrali stínovou kosu jménem Antiteus. Já si vezmu Antiteus, kámo. Ohoho, podívej se na to, kámo. Oh, ty kráso. To je insane, to je actually insane, kámo. Ty animace jsou úplně šílený. Uvnitř této kosy je ale uvězněn prastarý démon. Jehož sílu je možné si propůjčit, pokud kosu nakrmíme dostatkem duší. Než jsme ale naše nové zbraně vylepšili na maximum, chtěli jsme si vylepšit naše bojové dovednosti. No a pro nákup těchto dovedností není lepší místo, než samotné srdce černého trhu. A mám to! Tady to je! Jsem u toho! Jo. Black Market Village. Jo, už jsou tady, kámo! Oh, jo, tady je! Kámo, však to je obrovský! Ty kráso! Vesničané z černého trhu totiž prodávají veškeré bojové skilly, které existují. A mě osobně nejvíce zajímaly vylepšené schopnosti se vyhýbat, kterými byl Enderstep a následně také Shadowstep. Shadowstep tady je. Forbidden Strength, kámo, to si chci koupit. Kámo, yes! Tenhle mi to dává. Máš to? Jo, mám dvě. Let's go! Kde seš? Let's go! Enderstep. Nice! A teďko když dám Shadowstep. Oh. Tak yes. Oh. Tak, co? What the fuck, kde seš? Woho! Počkej, shadow step, learn, rychle. What? Co? Děláš si srandu? Jo, dobře. Kámo, tak to je crazy. Tato schopnost byla naprosto šílená a doslova nám umožňovala cestovat rychlostí světla. Já byl v tuto chvíli více než spokojený a zamířil k domovu nafarmit dostatek levelů, abych svou novou zbraň mohl vybavit těmi nejlepšími enchanty. Brácha ale ve vesnici černého trhu zůstal a to, co se mu povedlo najít, bylo něco naprosto šíleného. Našel jsem skill jménem Hyper Vitality. Jako vážně? Jo. Kámo, kde seš? Každá zbraň z černého trhu má totiž svoji speciální schopnost, kterou je ale možné použít jen po určitém počtu zabitých mobů. A tato dovednost umožňuje tuto schopnost používat naprosto kdykoliv, a to pouze výměnou za malé množství staminy. No a jak to funguje, můžete vidět tady. Yes. Děláš si srandu, kámo. Yes, sir. Máme to, vole. To si děláš srandu. Kámo, ty kráso. A mě to přidalo ještě dvě srdíčka navíc teďkom. No ano, máš srdíčka navíc a plus staminu máš větší. Yes, kámo. No tak to ty bylo. Ty vole, kámo. To jsem ani nevěděl, že je možný. Následně jsem pokračoval v enchantování a vylepšování své kosy a asi po hodině se mi povedlo ji vymaxovat až na sharpness 8. No a když bylo o enchanty postaráno, vylepšil jsem Antiteus na mytickou raritu. Yes. První legendární item, kámo. Po přidání drahokamů zvyšující útočnou sílu tak byla má nová zbraň hotová. A my tak mohli vyrazit na průzkum druhé magické dimenze a tou byl Everbright. Pomocí stolu od alchymisty jsem vyrobil portálové bloky a výprava tak mohla započít. Everbright portál, jdeme. To portuje, už je to portuje. Dělá pěkný zvuky, kámo. Ty kráso. Tato dimenze byla bezesporu nádherná. Tohle je trochu příjemnější dimenze, kámo. To je nádhera. Slyšíš tu ambienci? Jo, a tam dole jsou A jo? Ne, co to je, berani nebo... Jo, jsou berani nějací, ty jo. Jo, berani. Já jsem neviděl ty rohy. co to tady za krávy? No však jo.
To je držka, vole. Vidíš je? Tady je šelozubej tygr, podívej. No, kam jsou, jo? Tady je, dívej, jde po mě. Jo, tady, už koukej, to je šelozubej tygr. Co to je? Proč to má takový ostny na hlavě? Ty kráso. Nicméně sotva jsme vzlétli do vzduchu, vynořilo se z mlhy před námi tohle. Kámo, co jsi to našel? Co to je, kámo? Já nevidím. What? Já nevidím a nemůžu se hýbat, jsem pomalej. Jak to? Co se stalo? Nevím, já jsem k tomu přiletěl a nevidím, ale jsem pomalej. Oh, já taky ne. What? Rychle nasadni pryč, my tady na tom ještě nesmíme být. Oh, what? To si děláš srdu, to je obrovská pyramida nějaká, kámo, zelená. Já jsem to neviděl v té mlze, já jsem prostě letěl najednou toto. Tato obří pyramida byla jedním z dungeonů, které v této dimenzi musíme dobít. Každopádně, abychom do ní mohli vstoupit, museli jsme nejprve najít čarodějovu věž, stejně jako předtím v dimenzi Everdawn. Tu se nám naštěstí kousek opodál podařilo najít. A tak se vyrazilo na průzkum. Jo, tady je ta věž, hele, koukej, tady. Tato věž ale na rozdíl od té z Everdawnu byla silně střežena. Pozor! What? Další tenhle ten. Bacha, další bojovník. V rychlosti jsme pozbírali všechny 4 klíče a mohli se tak postavit místnímu čaroději. Vyvolávač, ty jo. No a tak bylo na čase otestovat sílu démona uvnitř naší kosy. Počkej, tak něco zkusíme. Yes! Tak pojď. Mě to všichni mlátíme, chápu. Kámo! To si děláš srandu. Ty kráso! Čaroděje jsme během pár okamžiků vyřídili. A konečně jsme tak mohli vstoupit do obrovské pyramidy. Je to hned spawner. O, co to je? Golemové! Co to bylo za nějaký tyhle, to bylo jak želvy nějaký. V truhlách byly velice silné drahokamy, ale nejen to. A sekera. Legendární! Kecáš! O, let's go! Tady je truhla. Jo, první klíč! Nature's Dungeon Key. Yes. Chvíli po nalezení prvního klíče jsem našel i schody nahoru a doslova v první truhle jsme našli druhý ze 4 klíčů. Tady další klíč. Yes, taky mám. Nice. Nice. Okay. Nechtěli jsme ale riskovat, že bychom v truhlách zapomněli nějaké dobré věci. A tak se pokračovalo v průzkumu druhého patra a ještě že jsme tak učinili. O, oštěp. Yes, legendární! Kecáš! Yes! Ohohoho! Třetí patro nebylo nijak zajímavé, ovšem v tom čtvrtém nás přivítali staří známí. Let's go, poslední patro. A tyjo, tady už jsou bojovníci zase. Tady už je něco jiného trochu. Tito lidoví bojovníci nám průzkum značně znepříjemňovali. Každopádně proti ničivé síle kosy Antiteus neměli nejmenší šanci. A zanedlouho se nám povedlo získat i poslední klíč. Klíč! Let's go, poslední klíč! Nice, ok. Máme 4. Jdeme zkoumat, kámo. Vydali jsme se tedy do posledního patra a vyvolali tak strážce této pyramidy. Jo, tady, hele. Ty jo, vidíš ty zahrady venku? A ten vítr, slyšíš? Kámo, to je nádhera. To je krásný úplně. Nice, on nás to prostě oba. Starý Crusher. Co to je? To je ten strom? Haha, to je pařez. What? Pozor, kotníky. Vystrkuje tady nějaký tyhle bodáky. Ze začátku jsme tento strom dost podceňovali. Jenže pak začal zvedat tyto dřevěné zdi, což bylo neskutečně otravné. A celý boss fight tak byl spíše zmatek, než něco, kde bychom se museli nějak extra snažit. Bacha na ty kytky po straně. Jo, vidím, ty jo. A to zase rosto. Ono to nejde rozsekat ničím jiným než tou akvitovou sekirou. A jo, no tak to já nemám. Já jo, tak pojď do něj. Ne, on se zavřel. Já jsem u něho. Jo, dobře, co dělá, kámo, what the fuck? Kámo, on rozhazuje nějaký listí nebo něco. No, ne, zase ty zdi, pozor. Rozbij to rychle. Rozbij ty zdi. Já nemůžu. Nakonec se nám ale podařilo ten pařez zneškodnit a po zabití z něj vypadla tato přírodní esence, která nám přidala další permanentní srdíčko navíc. Pojď. Tak pojď. Yes. Let's go. Zakopává. Nature Art. A jo. Dostaneš zelený srdíčko takový. Momentálně nás ale zaujaly nádherné zahrady na vrcholku pyramidy. Yes. To je krása. Ty vole. Hej, ale to je nádhera, tady ty třešně prostě s těma rampou. Já na to mám saplingy. Cherry grass block, dá se to vzít. Yes, to se dá vzít. Tyto růžové grass bloky se nám neskutečně líbily a já pomalu začal přemýšlet o tom, jak bychom je mohli využít v naší vlastní základně. Když jsme se dostatečně pokochali, bylo v tuto chvíli naší prioritou zabít hlavního bose této dimenze. A tak jsme nestráceli čas a pustili se do boje. Tak 3, 2, 1, teď. O.
Ty krásu, to je stejně jako toho Gale Knighta. Jo, jo, jo. Ohoho! Ty tak krásu, to počkat. Ten je obří úplně. Omen King byl víc jak dvakrát vyšší jak my. Tak pojď. Zvládám démona. Ty vole, ty krásu. Proti síle stínové kosy ale neměl ani on nejmenší šanci. A do pár sekund bylo po všem. Yes. Dimenze Everbright tak byla ze spáru zlého božstva osvobozena a my se mohli vrátit domů, kde jsem si hned po příchodu všiml toho, že nám vlastně celou dobu nefunguje výtah a tak jsem se rozhodl ho zprovoznit, což byla ale velká chyba. Yes, hele, roztočil jsem to kolo. Jo, let's go, já tam musím nalít hodně vody, počkej. Tady se už něco točí, co to je? Jo, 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 jo. To je výtah? Ano, ten výtah je poháněný větrem a vodníma těma turbínama. Ho! WTF, proč se to tady točí tak rychle? Vodní kola se mi roztočit povedlo, ale ty větrné turbíny se ani nehnuly. Po chvíli pokusů a omylů se mi to ale přece jen povedlo. Nenávidím tyhle technické mody, ale prostě tady to se bude točit, ti říkám. Yes! Yes! Koukej! Točí se vrtula! A jo, jedna se točí, no. Hustý. Let's go! Stejným způsobem se mi povedlo zprovoznit i tu druhou a měl jsem z toho obrovskou radost. Jo, jede to! Nice. Nice, kámo, tak teď se točí obě. A teďka by měl tím pádem fungovat už i ten výtah. Protože je jakoby napájený tou energií, že jo, větrnou. Jenže kdo by to byl čekal, ten výtah samozřejmě stále nefungoval. A to ani potom, co jsem na něho konečně připojil výtažná lana. Jo, hele, měl by to být tečný. Tak moment, kámo, jestli ten výtah bude fungovat. Tuto chvíli mě to už pomalu ale jistě začínalo štvát. A tak jsem prostě do těch mlýnských kol nalil víc vody, protože jsem myslel, že to je prostě jen nedostatkem energie. O, že by? Tak moment, já jsem to možná pochopil už. Tak, jo, teďka je voda tam, kde by měla být snad. Voda ale rozhodně tam, kde měla být, nebyla. A jediný, co to způsobilo, bylo to, že jedno z těch mlýnských kol úplně vypadlo a nešlo dát zpět. No a to už byla opravdu poslední kapka. To je jedno, jebem na to, vole. Debilní, vole, nějaký technický módy, kámo, kdo to vymýšlel, prostě. Se točí. No jo, ale výtah nejede, k hovnu. Neklikal na to nějakým klíčem, nebo je co? Teďka tady je jednička, ale nemůžu na to klikat, vole. Seru na to, vole, ozubený kola, k hovnu. Nějaký, vole, páky, kde si, co si. Abychom se od tohoto odreagovali, vydali jsme se odrazit skupinu jakýchsi banditů, která podle slov jednoho vesničana z města trápila menší osadu severně odsud. Vyrazili jsme tedy na sever a zanedlouho nám došlo, co tím vesničan myslel. Oh. Aha, koukni doprava. Ty jo, co to je? Shogunate. Shogunate, to, kámo. To budou ty banditi, kámo. Jo, kámo, a tady je nějaká divná věž nalevo. A Frostmoth! A jo, fakt jo. Jelikož předtím bose Frostmoth zabil brácha, tady toho jsem v rychlosti vyřídil já, abych za něj dostal monster coiny. A s úsvitem dalšího dne jsme se vyrazili vypořádat s těmi bandity. Oh, samurajové. Ty kráso. A tady jsem nějaký další. Ty jo, hele, koukej na ně. To je z Naruta. Ty kráso. Mají akacuky. Jo. What? Samurajský kalhoty plus 19 armor. Ha? A to ani nejsou vlepšený nijak. Aj. Všechny samuraje jsme rychle vyřídili a tak jsme mohli vejít do hlavní budovy. O, tady nějaký děda. A tady je mrtvý děda. Jo. What, co se stalo? Starého Shogunata jsme během pár hitů zneškodnili, jenže něco bylo jinak než obvykle. What, mě to někam portlo. Padal jsem do prázdnoty celou věčnost, když v tom jsem se ocitl na tomto místě. Mě to někam portíká. Co to je? Vidíš to? Kámo. Co to je za arénu? To je gigantický. A my jsme v nějaký jiný dimenzi, kámo. Jo. Shogunate Prime! Podívej, tady je. Ty kráso! Shogunate Prime byl neskutečně rychlý. Kámo, děláš si srandu. Máte. Wohoho! Ty kráso! Koukej, co dělá za útoky. Oh, ty vole! What the fuck? Bacha, na ten meč. Podívej se, co má za blade. Ty kráso! Ohoho! Já mě nadhodil. Ej, co to bude dávat za komba, vidíš to? Kvůli rychlosti jeho útoku jsem nebyl schopen ho trefit. Tak pojď. Oho! Podívej se, co má za blade.
stick, já se nemůžu hýbat. Kopí obrovský. Oh, kámo! No a potom všem se jeho život doplnil do maxima. On se vyhýloval, on se vyhýloval. On se vyhýloval, kámo. Tak počkej, vyvolám démona. Tak pojď. Ani se silou démona nebylo jednoduché samuraje trefit, ale nakonec Shogunate přece jen padl. Ty krása, bacha! Vyskočil! What the fuck? Bacha! Pojď! Yes! Nice. Když byl vůdce banditů poražen, bylo vyřízení zbytku nájezdníků naprostou hračkou. Za jejich odražení jsme dostali další srdíčko navíc, a tak se naše kroky opět ubírali do dimenze Everbright, kde jsme vytěžili tolik toho růžového trávníku, kolik se jen dalo, a následně tak mohla začít rekonstrukce naší vlastní zahrady. Nejprve bylo potřeba odstranit původní trávník a veškerý porost, a následně ji začít vyměňovat za trávník z Everbrightu. Pracovali jsme na tom nepřetržitě celý den až do setmění a pod jedním keřem jsem při práci našel tohle. O, tady hád obrovský, schovaný v listí, tyjo. A jo, Ty kráso, taková krajta tady, to tady necháme. Já vidím, no. Kam ho sudeš? Jak ho pojmenujem? Nevím, jak bys pojmenoval hada? Šišal. Jo, pojmenuje Šišal. Já bych to udělal tak, že jenom tady jakoby ten kopec lehce a že by to vypadalo jako kdyby se to do té vesnice jenom spredovalo a kolem baráku by se měli potom ty čerís. A jak brácha řekl, tak jsme také udělali. Pokryli jsme novým trávníkem celou vrchní část naší zahrady a okraje nakonec zakončili tak, aby se tyto dva biomy jakoby propojovaly. Náš nový trávník jsem nakonec pohnojil bone mealem a po celém pozemku zasadil ty nádherné vysoké třešně. Další den jsem ještě po celém pozemku rozmístil hromady těch jeskyních krystalů, a to z důvodu, aby bylo území rovnoměrně osvíceno. No a tímto krokem byla naše základna konečně hotová. Yes, koukej, jak to září nádherně, kámo. Protože jsem si vyzvedl třešení ze stromu. To se dá pikovat rovno ze stromu? No, pravděpodobně, aby se do toho plavě, jako. Jo, ale padají na zem. Ha, tu se tady plazí, koukej. V tuto chvíli nám již zbývalo získat jen poslední oko, a tím bylo oko vidra. Zamířil jsem tedy do podzemí pro nějaký obsidian na stavbu netherportálu a během toho jsem v jeskyni našel dokonce i jeden lodestone, který se později bude velice hodit. Než jsme ale do netheru vyrazili, rozdrtil jsem všechny doposud získané legendární zbraně a vylepšil svou kosu na ještě silnější variantu. Hoho, 24,6 damage, kámo. No a když bylo hotovo, mohlo se do netheru vyrazit. Ty kráso. A tam je fialový boss. A jo, fakt že jo. Naším cílem bylo v první řadě nakopat nějaký soul sand pro vyvolání vidra. Ovšem ještě předtím jsme chtěli naše brnění vylepšit pomocí prastarého kovu jménem Ignitium. A k tomu bylo zapotřebí porazit pekelného rytíře jménem Ignis. Co to je tady pod náma, vidíš to? A jo, fuj! A potom prostě to dáme. Bude bez tak skákat. To je nějaký lavový levajetin, kámo. Kráso, tak od toho jdu pryč, co nejdál to jde. Jo, tady to je. Hořící aréna, tady. Aha. Kámo. Dobrý kolosem. K vyvolání Ignis ale bylo potřeba získat tento žhnoucí popel z těchto obřích blazů. Hezky. Tady další. Nice. Burning ashes, let's go. No a když jsme oba dva tento popel získali, nebylo už na co čekat. Tak 3, 2, 1. Celá zem se otřásla a pekelný rytíř se objevil. Ignis! Oh, ty kráso! Tak to žeru jabko, kámo, to se mi nelíbí vůbec. Kámo, ono to blokuje všechny útoky. What? Ignis svým obrovským štítem blokoval téměř všechny naše útoky. Ty vole, vidíš to? Oh shit! Pozor! Nakonec se nám podařilo zasadit několik ran, jenže pak se stalo tohle. Oh! Pozor, co to bylo? Je to modrý. To je asi druhá fáze. Pojď. No tak. What the fuck? Viděl jsi to? Co se to děje? Co to je? Jo, let's go. Pekelný rytíř spadl, nicméně vzácného Ignitia jsme potřebovali daleko víc a tak jsme ho vyvolali znovu. Počkej, co? Obrovský štít. On mě jakoby odsekl brnění, kámo. Co? What the fuck? What the fuck? Vyvolal jsem tedy temného démona ze své kosy a doslova pekelného rytíře rozcupoval na kusy. Druhá fáze. Ohoho. Tak pojď, kámo. Jak rozmlacuje kámo. To je šílenost. What the fuck?
Tak pojď, kámo. Pojď, dělej. Nemáš šanci. Poslední hit? Nice. Yes. Pro jistotu jsme se rozhodli ho zabít ještě několikrát, abychom si byli jistí, že vzácného Ignitia budeme mít dostatek. Ty kráso! No a když jsme měli celkem 12 ingotů, zamířili jsme zpět k portálu a doma naše brnění vylepšili na jeden z nejlepších setů, který je v tomto modpacku možný získat. Ty kráso! Dívej! Kámo, tak to je šílený. Ještě s těma kusama? To vypadá naprosto pekelně, kámo. Zabitím Ignise jsme také opět získali dostatek Monster Coinů na to, aby si alespoň jeden z nás mohl znovu otevřít černý trh. A tak jsem tuto příležitost využil a tentokrát si vybral tuto mimozemskou pistoli jménem Ender Blaster. To je gana. Ty kráso. No a po rychlém vylepšení této zbraně bylo na čase získat poslední magické oko. Tak kámo, poslední oko, který potřebujeme a máme ho přímo na dosah. Co jsme ještě mohli získat, tak je Undead Eye, ale to se nám nikdy nepovedlo z té Undead Army. Evil Eye od kleriků, ale to se mě nechce tradovat. A pak je možný najít Black Eye ve ztracených pokladech, ale to je taky strašně na dlouho. Takže já myslím, že Wither Eye je prostě ta nejlepší cesta. Takže raz, dva, tři. Oh, what the fuck? To je nějaký jiný Wither. Oh, ty vole. Ty krásu, podívej se, co to je! Tento vidr byl ale úplně jiný, než ten, kterého všichni známe. Já ho strefím tím blástrem. Tak pojď. Aha, zrovna Undead Army, děláš si srandu? Kámo, ten Ender Blaster nic nedělá. Já jsem teď pohodně. Vidr okolo sebe spawnoval tuny všemožných mobů, ale ani tomu ve výsledku nepomohlo. Pozor, Undead Army do toho ještě. On spawnuje tu ten vidr. A kde je? What? Tady je uprostřed. On je tady neviditelný. Ty kráso, mě prostřelil laserem nějakým. Nice. Yes. Wither Star, let's go. 12. magické oko bylo naše. A další hard container. Kámo, ale máme 12 očí, chápeš to? Jdeme hledat stronghold. Nyní už nebylo na co čekat. A tak jsem nám ještě oběma v rychlosti vyrobil nové zametáky na košťata, připravil hromadu zlatých jablek a všechny magické oči vzal do batůšku. No a z rána dalšího dne tak mohlo hledání Strongholdu začít. A tady už zpátky. A? Jo, to bude tady někde. Bude, tak jdeme dolů prostě. To bude někde tady, kámo. Někde tady. Jo, tady. A povedlo se. Našli jsme Stronghold. Jako vůbec rychle, no. Jsem tady. Nice. Někde to tady musí být, kámo. Jo, jsem tady. Oh. Co to je za zahradu? Kámo, oni tady pěstují rajčata. A kebič. Salát. Co, dívej, mají tady nádobu na vodu prostě. Že můžeme natáčet. A jo. Zavlažovací systém. Ty jo. Hej, tak to je skvělý. A je v tom vidět, ta voda je v tom vidět, že jo, aj. Oh, kámo, pojď ven, dělej. Pojď sem. Ty vole. Stronghold byl neskutečně rozlehlý. Něco takového jsme v životě neviděli. Děláš si srandu? Tam je úplně hala. Kámo, to je úplně obrovský. Tady se spalo. Tady jsou prostě bungalovy. Jo, to jsou ty, ano. Potrví postele. Já žeru mídlo. Šli jsme s pletitými chodbami čím dál tím hlouběji. A to, co jsme tam dole našli, ani jeden z nás nečekal. Co to je? Co? Kámo, co to je? Čupalu! Hej, to je masivní. Vidíš tu sochu toho draka? Jo, hej, to je crazy. Ale co je tady? Nějaký vrata. Oh! Jo, tady jsme asi měli přijít, jakoby hádám. Po portálu nikde nebylo ani stopy, ale v rohu byl tento rozbitý výtah. Ale tady je ještě výtah, tady je výtah. Ale nefunguje. Vyletěl jsem tedy dlouhou šachtou nahoru a nahoře našel tyto dveře s nápisem nevstupovat. Oh, hele, tady, do not enter. Mám zatáhnout za tu páčku. Já už jsem zatáhl, nic se nestalo. Oh, co to je? Bacha, tady jsou ty bambusové spajky. A tady pastí nějaký. O, pozor. O, Notch Apple tady. Let's go. Za nimi bylo rozlehlé bludiště plné různých pastí, ale po chvíli bloudění jsem našel tohle. Exit. O, hele, tady. Tady je nějaký žebřík. Něco tady je. O, what? Podívej se, co tady je. Tady jsou dva strážci. Cože? A tam jsou nějaký dveře s okem, kámo. To je sakra divný. To bude ono, kámo. To musí být ono. Otevřeli jsme tedy tajné dveře, jenže tímto činem jsme probudili strážce portálu. Pozor, oni se probudili! Pozor. OK, to jsou strážci Endu, kámo, ty musíme napřed porazit. Okay, pozor, kámo. Ty jich sekry brou jak prase.
Naše taky. Jenže já je nemůžu hitovat. Oni mají meče na zádech. Jo, to bude jejich slavý spot. Ty krás, oni budou jak pod... What? Pozor. Jo, ty jsem ho hitl. Nice. Yes. Oh, kámo. Yes. Ty musíš počkat, až oni zaseknou tu jejich sekeru do země. A pak je můžeš hitnout dozad. Teď. Yes, jednoho mám. Nice. Tak pojď druhej. Teď. Yes. Yeah. Let's go. Nice. Strážci Strongholdu byli poraženi a cesta k portálu tak byla volná. Oh, let's go, to je portál! Portál? Jo, podívej! Nice! OK, kámo, na tohle jsme čekali. Takže začneme prvním okem, který jsme získali, kámo. Jdeme na to. Vzal jsem tedy všechny magické oči a jedno po druhém je do portálu vložil. Byl to opravdu silný okamžik. Abychom se do této fáze vůbec dostali, zabralo nám to téměř 100 hodin hraní. Yes. Ne, kámo, to není možný. Já tam nechci. Po takový době, kámo. OK, 3, 2, 1. Teď. Find the pieces. Konečně jsme se dostali do endu, jenže něco tu bylo hrozně, ale hrozně špatně. Ty kráso. Kámo. Co to je? Co se děje? Něco se děje, kámo. Zvon cinkl. Nějaký zvon. Něco se děje, kámo. Co to je? Tady jsou krystaly. Krystaly vprostřed, to je jak kdyby respawnovací. Tak moment, kámo. Kámo? Všude okolo se ozývaly děsivé zvuky. A pak se stalo tohle. Kámo, co to je? Co to je? To si děláš srandu. Ono to zapaluje ty krystaly. Kámo. Ono to zapaluje ty krystaly v těch věžích. Ono to... Kámo. Děláš si srandu. Já mám husinu. Já taky. What the fuck? Krystaly byly jeden po druhém zažehnuty a Ender Drak se objevil. To si děláš srandu! What? Drakův řev zněl ale velice divně. Něco tu nebylo v pořádku. Slezolu. Co to je za zvuky, kámo, ten drak? Dělá pěkně nechutný zvuky. Takhle by Ender Drak znět neměl, kámo. Než jsem se ale stihl vzpamatovat, napadl mě tento obří Enderman. Musíme zničit krystaly, pozor, kámo. Pozor, Enderman! What the fuck, tady mutant Enderman! Uj. No a sotva jsem se zorientoval, uviděl jsem tohle. Odhodil tě, mě odhodil draka. Kámo, ten drak je na zemi! On na nás spadl a je tady několik mutantských Endermanů, bacha. Co to je, podívej se, co se děje? Co dělá ten drak? Co se děje? What? Ty kráso! Kámo! Co to sakra je? Kámo, tady se děje něco pěkně hnusného. Cechmistrova slova se potvrdila. Drak byl ovládán nějakou neznámou entitou. Já jsem toho draka sejmul, ale on se znovu nabil. No právě. Vytáhl jsem tedy svůj Ender Blaster a sestřelil tu bestii k zemi. Pozor, přistává zase na zemi. Přistál. Tak pojď. Bude silnější teďko. What? Zase! Pozor! Zabili jsme Ender Draka už po druhé, ale ani to ho nezastavilo. Hej, co to je? V tuto chvíli jsem se ale rozhodně vzdát nehodlal a zasekl do něj svou stínovou kosu vší silou. Oh, let's go! Ani jsme nemuseli zničit krystaly. Yes! Na třetí pokus se nám podařilo posednutého draka zabít. Koukni se do inventáře. Já jsem dostal 269 levelů. To si děláš srandu. What? Po zabití z ní kromě hromady levelů vypadla také tato bojová schopnost jménem Demolition Leap, která nám umožňovala skákat na neskutečnou vzdálenost. Ohohoho! A jo, to je jako mobility skill, ty se prostě můžeš tímhletím pohybovat, jakoby. Vzali jsme i dračí vejce a z lootbagu jsme kromě dalších věcí dostali také hromadu dračího dechu, který se později bude velice hodit k vylepšení našeho brnění. Ender Draka se nám sice zabít podařilo, nicméně hlavní souboj byl teprve před námi. Nyní bylo ale naší prioritou získat co nejvíce věcí s legendární raritou, abychom si naše věci mohli vylepšit na úplné maximum, neboť jedině tak jsme se mohli elementálnímu božstvu postavit, pokud jsme chtěli mít alespoň malou šanci na přežití. A tak se vyrazilo na průzkum vzdálených End ostrovů. To je nějaký nový biom. To jsou jak lekníny, kámo, vidíš to? Letěli jsme jen pár desítek bloků a narazili na tuto opuštěnou citadelu. Oh, kámo, tady jsem něco našel. Polet za mnou. Tady jsou nějací šváby všude na zemi, tyjo. Uvnitř nás uvítal tento ohnivý mák, ze kterého ale po smrti vypadlo tohle. To je Wandering Trader. Jo, ale útočí na nás. Co? What the fuck? What the fuck? Yes. Oh! Co? Děláš si srandu? Ještě jsme to sice nevěděli, každopádně toto místo bylo naprosto přeplněné legendárními zbraněmi. Kámo, my si budeme moct udělat full legendary setup.
Co to je? Tady ze země něco vlítlo. Podívej tady, co to? What the fuck? Z těch těchto purpur bloků. A jo, to jsou pasti nějaký. Ohohoho, legendární uči katana. Podívej se. Cože? Kámo. Legendární boty. Legendární. Já taky. Legendární diaboty. Prošli jsme tedy úplně celou budovou a v dolním patře narazili na tohle. Hele, tady je. Dveře dolů. Parací dveře dolů. O, co to je? O. Ne, to je nějaká boss arena, kámo. Já chci ten Ender Blast na něj použít. Tak pojď. Hej, to uschlo, nic nebere. What? Tak pojď. No pojď. Co uděláš? Ty kráso, what the fuck? Co? On probožil celý, what? Dívej, on je jiný. Jo. Vidíš, to řídí nějaký. To je obrovský shooter. Ty vole, tak pojď. Yes. Was that shulker? Jak zhasl. Co to sakra je, kámo? To je nějaká, kámo. To je prostě jako mechanická rukavice, kterou dáváš obrovský damage, kámo. To bere reálně 26. Kromě té mechanické rukavice ovšem z golema padlo i něco dalšího. A počkej, já jsem dostal mapu. Mapu? True End Portal. Reálný end, jako skutečný end, kámo. A jsme reálně kousíček od toho. To bude hnedka tady někde u nás, kámo. My jsme reálně kousíček od toho, ta mapa je načetlá skoro. Já už asi vím, co to bude. To je to? To si děláš srandu, co to je? Obrovská lepka třeba. No kámo, ale jestli se to jmenuje True End, tak tam bude něco daleko silnějšího, než byl Ender Drak. No tak tam nejdeme tam ještě. Tam absolutně asi, ne? Nejdeme ještě. Jo, podívej se, tam je nějaký oltář, nebo co to je. Na to, co se ale nacházelo na druhé straně, jsme ani zdaleka nebyli připraveni. A tak bylo naším cílem nyní prozkoumat co nejvíce struktur a pozbírat co nejvíce legendárních věcí. Během průzkumu jsme zabili tento podivný megalit. Yes! O! Co to je? A ten já si legendární, legendární boty tady jsou, netherite chestplate tady je. A několik dalších dní bylo stráveno farmením legendárních věcí, a to ať už z truhel, nebo z mytických mobů, kteří se zde spawnovali. Kámo, kolik máš životů? Do prčit. Tvej? Jo. Jo, asi jo. Jo, mám štít! Eventuálně jsme našli i naše první encity, jenže to, co jsme tam potkali, nás oba dva zaskočilo. O, tady jsou mimikubové, pozor na ně. Ne, co se stalo? On na sobě měl můj helmu. Jo, ano, pozor, oni tě imitují, pozor na ně. Oni jsou nebezpeční jak svině. Bacha. Co se lekl, že by to ukrad? Ty vole. Oni imitují věci, které máme na sobě, kámo. Teda. Ok, musíme si sundat jakoby z ruky totem, protože jinak je nezabijem. Jo, mám ho. Ale dropují extrémně dobrý věci, kámo. Dropují legendárky. Během hledání dalších struktur jsme ovšem narazili na tuto podivnou plošinu. Co? Já nebudu lendit hned k tomu, já jdu taky tak kousek od toho. Ty vole, co to je? Nějaký monolit. Divnej. To bude zase něco jak ten obsidilit, kámo. Hej, z toho něco leze! Co to je? What? What? Co to je? Uj! What? Oni jsou dva! Oni se portují, oni tleskají a portují se. Jo, to je úplně creepy, jak tleskají, kámo, co to je? Pozor! Tady úplně hodně, co to je? What? Žeby? What? Co to je, kámo? Tak to nebyly absolutně dvojčata, to byly tak vole šesterčata, kámo. Co to je? Ukaž. Mysteriózní cigareta. Ty jsi vykouřil nebo co? No to je prostě cígo. Jdi do combat modu. Oooo. A zkus ty animace, vidíš to? Ty kráso. Hej, to je crazy. Po nějaké době se nám podařilo i získat elitru. A když byly naše batohy doslova přeplněny, rozhodli jsme se vyrazit zpět domů. Yes, kámo, elitra. Ho, ho, ho. Nice. Let's go. What? Kámo, 5 legendárek vedle sebe v té čestce bylo. A tady další. To si děláš srandu. Tak jo, jdeme domů. Úspěšná výprava, řekl bych. Možná až moc. Možná až moc, no. Domov, sladký domov. Ano. Nyní už zbývalo udělat jen jediné, a to vyházet všechny legendární věci na zem a rozdrtit je na božské perly. Ty vole. Kámo, pojď se podívat z tohohle úhlu potom. Hej, to je insane. Pojď se z tohohle úhlu. Ty vole, hej, kolik jsme toho nazbírali. Já jsem se reálně bál, že nebudeme mít dost, kámo, ale toto je naprostá šílenost.
Ohoho, ono už to tam ani nevleze. Hele, pojď pobrat ty perly. Já mám přes 200 těch perel. Následně jsem přetřídil naprosto všechny naše drahokamy a ty nepotřebné rozdrtil na drahokamový prach. OK. Tak to je strašně, kámo, irritating, že ten jeden prostě zbyl. No a když bylo vše připraveno, už nám nic nebránilo si naše vybavení vylepšit na mytickou raritu. OK, toto je insane. 9,5 armor, 2 sokety a physical damage o 6% reduced. Některé části brnění ale bohužel neměly přídavné místo na magické drahokamy. A právě k tomuto se hodil ten získaný dračí dech. V kombinaci dračího dechu a nedrajtu jsem vyrobil tyto runy, které právě to přidání posilujících drahokamů umožňují, a následně do svých věcí zasadil ty nejčistší a nejsilnější drahokamy, které se nám doposud podařilo získat. Hlavní prioritou bylo použít drahokamy, které přidávaly brnění, a v případě, že zbylo nějaké místo, použil jsem ještě drahokamy, které přidávají útočnou sílu. Já beru 32,28 tou kosou. V tomto brnění bychom mohli mít šanci to pradávné božstvo porazit. A tak jsem ještě udělal několik staků zlatých mrkví a mohlo se tak vyrazit vstříc naší poslední bitvě. Já si myslím, že lepší to nebude. Kámo, já nevím, co na nás ale čeká na tom druhém konci. Já taky ne, ale jako bojím se, kámo, i s těma věcma prostě. Aktivovali jsme tedy vzdálený oltář. A to, co na nás na druhé straně čekalo, by nás ani ve snu nenapadlo. A? True ending, kámo. Kámo! Co to je? To je? Počkej, není to noč? What? No, to jsou dva nočové. A tady jsou dva, kámo. Byl to samotný tvůrce Minecraftu. Ovšem něco tady nebylo v pořádku. What? What the fuck? Bylo to tady. Finální bitva započala. O, pozor, ozvrli ten druhej. To si děláš srandu, kámo. No tak to asi ne úplně, jako ne. Ty vole, kolik berou. Síla stvořitele byla ale naprosto šílená. Naše zbraně mu téměř nic nedělaly. Kámo. Au. Proč jsem mu nic neubral teďka, když jsem udal kritikal, hej? Já mu jistou beru, kámo. Já si dávám jabko. Děláš si srandu. Hej, děláš si srandu. A už? OK, teď jsem udal hit. Kámo, jak málo mu beru? Počkej, teď jsem udal velký hit, kámo, okej. What the fuck? Kámo, odlakej si toho svýho, já půjdu po tom druhým. Snažím se, počkej, skočil na mě? Jo, i u mě, jde ke mně? Jo, on mě chytil, on mě srazil na zem totálně. Kámo, no tak to ne. Můj na mě tady právě zlítává. Co to je? Ty vole, kámo. Au. Hej, já tady jdou oba dva po tobě. Já mu nic neberu. Au. Co to je, kámo? Noč se útokům téměř vždycky vyhnul. Ty vole! Děláš si srandu? No, já potřebuji help. Kámo, já potřebuji help. Síla jeho útoků byla nezměrná. A i přes veškeré naše vybavení jsme dostávali obrovský damage. On se healuje. Jak to, že se healuje? Jeden se healuje. Au. Okej, ten jeden půjde dolů, ale kámo. Tohle jsem ubral teďka. Ty vole! On mě chytil. Ty vole, kámo. No kámo. Tak. Tak a dost. Hej, můžu mu něco vzít, já ho nemůžu hitnout. On se vyhýbá. Pomalu ale jistě jsme stvořitelů v život sráželi níž a níž. Jenže to jsme absolutně netušili, co nás ještě čekalo. Čum, už ho skoro mám, kámo. Hezky, já to stíl taky. Tak pojď, au. Kámo. Mám ho, já mám taky. Ho. A v tom se to stalo. No tak, kámo. Co to je? Co to je? Z nočovy mrtvoly se vynořilo to elementální božstvo. What the fuck? What? Kámo, kolik mě to ubralo? What the fuck? Kolik to bere, kámo? Děláš si prdel, já si musím dát dočepl. A tady je druhej! Kámo, to je to elementální božstvo. Bohové nás bombardovali elementálními projektily. Bylo téměř nemožné se jim vyhnout. To je to elementální božstvo. What the fuck? Vidíš ty paprsky, co to je, kámo? Běž pryč, zdrhej od toho pryč, z toho paprsku. Kryju tě. Kámo! On mě instantně drainne prostě staminu. Pojď, musíme se do toho doplnit. Bacha! Ty vole, kámo! Pokusil jsem se tedy zaútočit z dálky, jenže pak se stalo tohle. Já jdu útočit nedal... No tak to ne, kámo. Co děluje? Zase. Ne! On mě uvěznil! Já se nemůžu hýbat! To si děláš prdel! Útoků elementálních bohů nebylo úniku a jen tak se nám dařilo zůstat naživu. Jenže to stále nebylo všechno. Kámo, uvědomuješ si, že s těma dvě věcmi máme takhle na prdel? Okej, teď jsem mu dobře ubral, kámo. Už to bude. Teď jsem mu dobře ubral. Ne, co, já jsem v černý díře, kámo. What the fuck? Kámo, černá díra. Co to je?
Konečně se mi podařilo z jeho spáru uniknout a byl jsem schopen do něj naprat několik střel. Yes, teď se znovu pěkně vyhnul. Nice, kámo. Tak pojď. Mě zase bylo dočet. Haha. Ty vole. Žer. Nice. Pojď. Let's go. Ne, černá díra. Do prčis. OK, kámo, je najít. Můžeme? Je mrtvej, já jsem ho zabil. Let's go. Yes, já taky. Tady jsou tě. Yes, kámo. A fungovalo to. Porazili jsme pradávné elementální božstvo. Rovnováha světa byla opět nastolena, jenže něco našim zrakům přece jen uniklo. Já vám moc děkuju, že jste se dodívali až sem, budu moc rád, pokud tady dáte like s odběrem, protože příště nás čeká bájný dračí ostrov.